Ahoj, vítám vás u nového podcastu a není to rozkecáno, není to týmový podcast, je to zhrnutí transferů. Oblíbená rubrika, která je pravidelně jednou až dvakrát ročně. Je to tak? Je to tak? No je a to dneska to? si teda zhrneme transfery. Zdraví vás úděl na dvojce Vilko a Práža. Ahoj, Ahoj. Prážo. Ahoj. A... Začneme asi Bundesligou, pojedeme Bayernem, projedeme jenom pár fakt těch největších klubů, ať se tady nesasekáváme dvě hočky, ale, ale pojedeme jenom ty, ty největší týmy. Takže Bayern Michov. Takže můžem to nějak zhrnout to... já. Ja, Bayern Michov přivedl vlastně u za 42,5 miliona, to byl jich nejdrahší nákup z Lipska, ďalej Marcel Sabicer za 15, taktě z Lipska, no a potom můžeme vzpomenout ještě Omara Richardsa z Readingu, který má být vlastně Kauer na levou stranu obrany. No a přišel tiež Sven Úrajch, ale to je tak vlastně v podstatě iba dvojka z, z Hamburgu. Ale myslím, že úrajch, jak se teraz nemýlím, tak on už někdy v tom Bayerně působil. Ano, je to tak. čiže chytal v Bayerně bude zřejmě dvojkou, keďže Nibel odišel na hostování do Monaka. Takže vlastně úrajch vyplnil jeho místo. Začneme asi tým Upamecanom, už jsme to asi dávnejšie rozoberali, že to asi se zhodněme obaja skvělý nákup. Za 42 milionů získat jeden z největších talentů do obrany a poměrně zkušeného hráče, veď upamekáno hrá už koľko 3 nebo 4 roky pravidelně v Bundesligu, je skvělý káv. Nezískal ho Liverpool, nezískal ho žádný jiný tým na světě, který by ho možno aj chcel získal ho Bayern, vykupil to Lipsko. Upamekáno asi ještě není je najistější a nevím, či dokáže mít okamžitě taký impact, uh, aký by možno fanošikovia a Bayernu očekávali, ale skvělý nákup. Jednak už aj teraz určitě kvalitu má, ale hlavně do budoucnosti. Asi se v tomto směru Určitě je, je skvělej, za mě už je i teďka výborný, není to není to fandajk, ale už teďka, už teďka je výborný a do budoucna bude jenom lepší cena, výborná, věk ještě lepší, takže do budoucna úplně jako famózní přestup, za, mě jako úplná paráda a náhrada, náhrada za Alabu podle mě výborná. Je To je vlastně to, že oni odišli, oni odišli dvaja. A keď se pozrieme na těch na tých stoperov, tak máme tam Upamikána, no a dělali je tam potom Niklas Zile, Tanguy Nianzu, to je ten mladík, který tam přišel z PSG minulého roku, Veda toho neodohral, no a ostává nám Lukas Hernandez a ještě Power, že jako ty vidíš vlastně tu primárnu stopersku dvojicu, že nechybá ti tam ještě jeden stoper, alebo myslíš si, že prostě Lukas Řubuk je definitivně stoperom, Power bude iba pravým bekom? Tak jako jako jasně v momentě kdy ti, kdy ti odejdou dva, který hráli pravidelně, oba dva, že i ten Pating hrál dost. No jasné tak jako v ideálním případě by měli přijít, ale já to tak beru, že prostě Bayern má takhle nastavenou tu politiku, no. že prostě nesehnali nikoho, koho by přesně chtěli za tu správnou cenu, tak radši nebrali nikoho. No. A určitě by bylo lepší tam mít ještě někoho, ale za těchto okolností se Lukas musí přesunout na stopera a plus je tam ještě Zíle, že jo? Mm. A ještě, ještě ten jeden mladý. Takže, no, takže... Ale u za mě bude jako jasná jednička. Díky tomu, že, že, tam, že tam vlastně není nikdo jako by, v úvozovkách další, tak u díky tomu bude mít podle mě úplně neotřesitelnou pozici. S tím, že vedle ní bude pravděpodobně hrát asi ten Lukas, no. Asi otázka, já. jak na tom bude zila. Otázka, jak na tom bude zila, ale to mělo teďka do zranění. Nebyl úplně v nejlepší formě. A, a ta pozice stopera je vyřešená podle mě. OK, ale není to dokonalý. To určitě jako není. No. Ten ten jeden tam ještě chybí. Je, je určitě vždycky lepší. Mít tam 400 stopery, zvlášť s tím, že Lukas zaskakuje vlevo. Ale zase a... teda z toho levého běka vyřešili právě tím Omarom Richardsom. Jako já víme, to Borec z Reddingu, který stál jakože... Uh, nestal v podstate nič, nemá niekoľko má toho, Zatármou, toho otvoreného. Uh, ak sa pozrieme na koľko toho odohral v kariére, tak má tu asi minutky iba v Championship. Já ja som Borca nikdy nevidel, ale Borec hrá pravidelne Championship už akože dva roky. Uh, produktívny teda veru nie je, nemá tam ani gól, ani asistenciu. Uh, Fak ho nepoznám, nevím, ako to je, ale tým pádom, keďže prišiel on, zrejme asi má nějakou kvalitu, keď ho chce Bayern aspoň ako Kauer. Tím pádem s Lukasem se podle mě už rátať nebude. No, pravděpodobně ne, no, ale furt je tam ta varianta, <coughs> že tam může zaskočit. A podle mě v těch větších zápasech, když bude zle v dobré formě a náhodou by nemohl, nemohl hrát Davies, tak tam stejně podle mě bude hrát Lukas. Víš, mm -hmm. nedáš do semifinály mistru toho Richardce prostě. Mně ještě osobně, co napadlo, Bayern, jakože rozobereme samozřejmě Bayern, ale chceme robit s chlapcami podcast o Bayerně teraz nejbližší. Ale co je důležité, co chceme povedať, že. Uh, tým, že přišel ten Omar Richard, fakt nevím jakou má kvalitu, nevím, nikdy jsem Borca neviděl, ale s tím, že je tam vlastně ještě ten Lukas uh, podle mě je dost reálné že bychom v tomto roku mohli Fonziho Davisa vidieť aj na pravom křídle, alebo ľavom teda, skrz to, to si nemyslím, protože není do stoperu no a, a kdo bude hrát toho stopera? No právě, že Lukas Zile no jasně, a když a kdy, Lukas Zile budou hrát a opa stopera? A je tam ještě a ten Nianzu kámo to. Nevím, to Ale stále na tom ten, ofech... ten Janzu. To, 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 nevím ani já. Je to prostě mladý, velmi talentovaný borec. Prostě to, to jsou fakty, které víme, mm. ale neviděli jsme ho poriadně hrávat. Aspoň aj ještě v této sezóně ne, on už tam má nějaké minutky. Ale o čem mi jde, mm. že tím, že vlastně toho roku Bayern neprivědl je toho hráča, akým bol, mal by minulý rok ten Košta, akým bol předtím Kutýňo, že fakt, alebo Perišič, že nezbrali nikoho na hostovačku, na vyplnění toho kádru a ostává nám tam vlastně na sane, tak ak uvažujeme v to, že vlastně Nagelsmann ostane pri hře v 4-2-3-1, tak sa pro mě dost jednoducho může stať, že jeden krídelník bude chýbať. Může se to stát a podle mě tohle byl jeden z těch důvodů odchodu Flika, že, jo? že prostě on si podle mě nesedl skrz tu přestupovou politiku. No jasné, no jasné. ale právě no, skrz ty krídla a, jestli... a zlou formu Saného mi to dává smysl. Je, je to možnost, nemyslím si, že je nějak moc úplně jako reálná, že by se to mělo dít na pravidelný bázi, ale je to možný v momentě, když se někdo z nich zraní. V momentě, když se někdo z nich zraní, tak ta varianta tam jako je. Ale já bych se nedivil ani tomu, kdyby na křídle zaskočil třeba Musiala. Jo, to je taky jo, takže možnost. Tam, takže jako varianty tam jsou. Další věc je, že ono se nemusí hrát nutně na křídla. Je v týmu na Gelsman, to neznamená, že musí zůstávat stejný rozistavení. Na Gelsman v Lipsku hrál totálně bez křídel, že jo? Mm -hmm. Nebyly žádný křídla. Takže těch variant je tam víc a uvidíme, ale já nevím, mě se ten Fonzi jako prostě už zalíbil na tom beku. A neříkám, že by nebyl dobrý jako křídlo, ale zároveň nejsem o tom 100% přesvědčený. Mm -hmm. A kdybychom to měli nějak tak všeobecně zhodnotit, Sabicera jsme rozobrali už asi dost, v tom posledním rozkecáno, to je jakože mm -hmm. výborný nákup, tomu se nějak speciálně nemusíme asi asi vrátit, ale uh, otázka, že je za těba toto přestupové období jakože podarené, alebo ti tam něco chýba, Protože za mě tých hráčů jakože málo. Je jich málo, ale cena a výběr hráčů je dokonalá. Za oba. To souhlasím. U Pamecano i Savicer, jak cena, tak výběr hráčů, famozní, vynikající hráči. Tam to je totálně jako bez chyby. Mělo bych být určitě víc. Křídlo na lavičku by se tam stoprocentně hodilo. Hmm, za mě hlavně jako ten stoper. Ale teďka se otázka, nevíme, jakým stylem chce hrát Nagelsmann. Druhá věc: Nagelsmann dával často šanci mladým klukům, je zvyklý dával šanci těm mladíkům, Takže třeba ten Janzu bude dostávat víc prostoru, to nevíme. Takže, Ale ono je to hrozně spekulativní tím, že kdyby tam Nagelsmann už měl otrénovaný rok a tohle byla jeho druhá sezóna, tak už víme, co od něj můžeme očekávat. No ale my jsme, ale my to, to... My jsme to rozobrali, že možno možno. Mají málo, i při hre na dvou stoperů. ale jak, až by hrali na troch, tak tam je to asi jasné, že jich mají málo. No, tak kdyby hráli na tři, tři, tak Buď to se úplně hraje na troch, tři. alebo na čtyři, víš? Takže a už jsme se nějak shodli, že i při té hře na štiroch to může být může problém. Nemusí, ale může. No a při hře na tři je to je úplně, to úplně jako, jako, to to je, jasné. To je to to jako Dobře, tak to tam na toho stopera přesouváš automaticky pavárda, že mm -hmm. jo? Na toho pravého. Takže na toho pravého můžeš mít pavárda, takže teoreticky zas tak málo to jako není, když to nebudeš hrát každý tajden. Mm -hmm. Ale je to hodně spekulativní a hodně... No, ale prakticky nej největší problém je, že, že nevíme, jakým stylem vůbec bude na Gelsmann Bayern. Tak zatím je to 4-2-3-1. Zatím hmm. je to 4-2-3-1. Já se typicky při tom Bayerně zastavím, ještě při tom právom Bekovi, ten opět nepřišel. Za mě je to velká škoda. A ano, vím, šancu ale dostal Borec akademie, který se volá Jose, Josip Stanisič má 21 rokov. Popravke, doteraz som o ňom nepočul. seriózně jsem nevedel, že tam taký borec je, až kým teda nedostal ten debut. A aj keď som sa pozeral vlastne na tu jeho minutáž, v, v minulých rokoch, tak borec odohral minulý rok v podstatě celý v akadémii. Čiže asi sa nejako mm. chytil v tej príprave, ale dostal šancu je v Bundesliga. A chlapci si ho zatiaľ akože celkom chválili, ale ono, treba to brať trošku, tak ja by som povedal, že opatrně, pretože uh, je to Borec z Akadémie, pravého beka nemá v mnichov extrémně dlho a může tam být trošku unesený. Uh, hej, ale může to být taky, že late bloomer, alebo ako to povedať prostě, že 21. Borec vystrelí a možno aj to je důvod, proč Bayern nekoupil pravého beka, ale osobně já ja by som ho aj tak kúpil, protože pravý bek je za mě slabina Bayernu. Jo, to souhlasím, no. 6 desiatich pro Bayern za tento přestupák. 6 10, jo. No a koľko by si dal? Viac? Za mňa to nemá šírku kádru. Kvalitnú šírku kádru. A keď tým sabicerom to Také... zachránili poriadne. No hodně, no. Ako uh, šírka kádru tam... Ešte to důvodním. ešte to z no. Tak ak sa podeme na príchody, upamekáno sabicer a právě ten Richards, hej, ktorý zadarmo odchody. Alaba, Martinez, Zirkzy, Chris Richards a Jerome Boateng. Hmm. To je víc odchodov, jako příchodu. Plus samozřejmě jsou tam ještě další hostovačky nějakých mladých borců. No, no, jasně, jasně, no. No, jako co se, ty vole, je to takový složitý, protože ty přestupy za mě byly jako výborný, co se týče výběru hráčů a ceny. Takže tomu nechci dávat úplně malou známku. Ja, hele, já dám 7 z 10. A 7 z 10 je hlavně za toho Sabicera, protože vzít jeho za 15 je úplný skandál. Mm -hmm. Jako upamekáno je skvělá cena, za těch 42 je to prostě. Potenciál. Furt vám. je to, to pod cenou, ale Sabicer za 15 je úplný skandál, protože ten Boris Měosta pade. Mm -hmm. Takže já, já dávám 7 z 10 hla, hlavně za toho Sabicera, ale naprosto souhlasím s tím, co jsi říkal, šířka kádru nedostatečná a mělo těch hráčů přijít víc. A nemuseli to být nutně hvězdy ve stylu Sabiceru pamekánu, Mohl to být klidně m, prostě hráč ve stylu Perišič. No právě, mi tam chyba právě nebo také nebo to hostování, kus. také na které jsme už byli zvyknutí při Bayerně. Jo. Či už je to Chames, či už to byl kutýňo, alebo to byl Perišič, jo. Košta. Toto mi tam fakt chýba. Jo. A to úplně souhlasím, taky mě to tam chybí. No. Ale, ale za, i za toho, za toho Sabicera dám, dávám 7 z 10. No. Mm -hmm. Jdeme do Francouzska. Jdeme do Francúzska. Jdeme do Francouzska. Koko, prvýkrát mimo top 5 lík. Uvedomuješ si to? <laughs> si no ale vážně, oficiálně vydáme prostě. Je, Ligue 1 už nie je v top 5 ligách. Ale je. No ale není, kámo. Koko, si jdeme tu rozoberat takéto farmářské súťaže. Koko, musíme Portugalsko začít rozoberat. Top 5 lig. Ježíši Kriste. No je to tak? Já to není jsem je to tak? Já jsem to viděl, já jsem Ale to, to jsou fakty, ale... to jsou fakty, kurva. No. OK. Tak můžeme to rozebrat přes tu jestli <laughs> <laughs> Aby se tě <dňu> uklidnil. <laughs> uh, Pojďme teda to PSG, že? Takže jdeme mimo to 5 lík. Chceš je, jo? Jo, jdeme mimo to 5 lík. zkusíme to. Jo. OK. Zkusíme to. Jo. Uh, teda príchody Ashraf Hakimi za 60, Danilo Pereira 16 miliónov, to byla tá vlastne opcia. Nuno Mendes zo Sportingu hostovačka za 7, ale je tam opcia. Přiznám sa, neviem či Na 40. Po... Ale neviem či povinná. To by som to neviem, hmm, to také, to nevím. To nevím. To také nevím teďka. Prichádza Vinaldum zdarma, Ramos zdarma, Donnarumma zdarma, potom nějaký Lionel Messi zdarma, a to je vlastne všetko. No a aj nějaké odchody boli Michael Baker, to je ten navyback. Areola a potom tu už jsou taky že mladší většinou teda borci plus ještě Pavlo Sarabia odchádza z takých tých známejších borcov, těž na hostěláně do Sportingu když v útoku P že je trošičku pretlak no spíš se chtěl prostě Sarabia vrátit do top 5 že? Svetové. vlastně on išel nahor mm -hmm. takže Sarabia takto to zdubkal No a nevím, ako okomentovat prestupák, akože, že koupit těchto hráčů, kterých jsme vymenovali, za 83 milionů, tak to je jakože zločin. <laughs> to je totální skandál. To <laughs> Toto je neuvěřitelné. A to... A Messi, Donaruba, Ramos, Vinaldum, Hakimi a Nuno Mendéše možná spousta lidí znát nebude, kámo, ale Ale myslím si, že ano. Nebo jako takhle, většina asi jo, ale podle mě se najde i někdo, kdo ne. Přece prostě jenom prostě, sice je to to lípka, ale portugalská. A, a on prostě, ale to je tak, takovej talent a takový hovado, no právě. že ten prostě může ve finále být ne, že nejlepší, ale jeden z těch top přestupů. Souhlasím. A už jen to, keď pověš Messi, Donnarumma, Ramos, Wijnaldum, Hakimi a Mendes za 67, alebo se toho Mendeše za 60, táto petica, to je neuveritelné, to je neuveritelné. No a akorát se tam trochu kazí ten Danilo Pereira za 16, to je ten druhý nejlepší. <laughs> a tak víme, tam bola opcia no. no ale nepovinná právě, bohužel. Tak asi ho Početino chcel, no. Tak Početino hrál s to s defenzivní záložníky, Já i s Vaniamom hrával často, ne? Dokým se nezranil. Jo, kámo, nemůžeš zrovna Vaniamu s Danilem Perejem. No, ale... Vaniama byl, kámo, pust si nějaký sestřík. Ale však já vím, ale jako... Střízlí, no, víš, ale do. jako, že už... Kámo, Van -Van tam... ničil všechny, kámo, ale, to byl monstru. Vadila. No vadila, vadila, kámo, ale běž hrát, běž hrát proti Vaniamu, kdy se posereš, ten borec byl úplně všude, ty, ty, Jako bo. já vím, že asi byl v tom právě to trošku vidět, ale... Ty vole, trošku. <laughs> tak jako to je trošku, to je tak myslené, že trošku, jako vieš, jako že trošku jinde. <laughs> no. Ale akože já to nehodnotím toho Danila až tak zle. Samozřejmě, já bych bych ho nehrál, ale keď se pozrím na ten mm. káder, tak typologicky tam nie je žiaden hráč typu Danilo Pereira. Ne, ale je to v pohodě, ale za mě je to přesto prostě zbytečně navíc. Mm, to asi ano. Kdyby de, de, de tam nebyl, tak se vůbec nic nestane. A až 16 mega to by hrál tu šestku potom typicky. že hrál by si to s, skôr s tím Verati Paradise, takže tvoří šestka? Hmm, určitě, určitě. A tak on tam stejně nehraje. Nebo hrál ty první zápasy, podle mě nehrál, že jo? Fú, já nevím, lebo to bylo také ještě cesto leto, tam ještě byly ty karantény někde. No, no to je taky pravda, ale tak, ale tak ale taký, počkej, já se podívám, ale nebo takhle spíš, nebude to podle mě hrát do budoucna. Podle mě stejně hrát nebude, hmm. jakože v základu hlavně. Má tam, má tam dva zápasy. Prvý hral v základě, druhý hral z lavičky, a potom ty další dva už byl na lavičce. No a kdo tam hrál? Hrál Veraty šestku ten jeden a ten poslední? Veraty Wijnaldum, Gueye jsou písaný ten poslední. Proti Stadere. Pro no takže Ve, Ve, Veraty je na tý šestce prostě no. Mm -hmm. Což dává smysl za mě taky. Asi dává smysl no. Čiže to je vlastně ten Danilo Hakimi. Dlouhodobo hovoríme asi, že prostě Paris Saint Germain potřebuje pravého beka minulého roku, to řešili vlastně s Florenzím, ten nebyl mm -hmm. úplně tragický, ale prostě nebyl to asi back, s kterým jdeš Ligu majstrov alebo, no, vlastně, iba tu Ligu Maestrov v podstatě, Nie, že by vyhráli Ligu 1, ale jakože, chápeme se. Mm -hmm. Toto asi nějakou nevyšlo, přišel najlepší pravý back na světě, za 60, povím, že potom tom, jako se Hakimi v Taliansku, je to že jakože škandál, krádež, doslova, a keď Niekomu je to co. 60 milionů je za mňa fakt málo. Ako vím, je to krajný bek, ale keď si pozrieme na to, že Hakimi prestupoval za nějakých 47 do toho interu. Mal tam úplně brutálny mm -hmm. rok, fakt je najlepší Hakimi na svete. Neže by som bol fanúšikom toho, že hakimi, že, že krajní beci mají chodiť za úplne rakety, ale já ja si vím představit, že by hakimi mohl stať aj viacej. Protože ten borec je garancia, to desiatich asistencí a 6 golov. Co nemají některé krídla. Co mm. fakt mm. nemají některé krídla. A o tom, že fakt je najlepší na světě. Když dokážeme mm. dávat za nejlepšího stopera s... 80, 90 milionkou, tak myslím, že je za krajného beka... Fakt si to vím představit, že by to bylo, nehovorím, že 100, ale 70 si vím představit úplně v pohodě. Jo, tak těch 10, jako to už tam... Ale taky, kdyby stál o 10 víc, tak asi by se nic nestalo. Absolutně. Na druhou stranu prostě v Interu hrál Wingbacka, v... Uh, předtím v Dortmundu taky. A teďka už bude hrát klasického pravýho beka. No ale už, te, te už teraz má jedna plus dva. 4 zápasy, jedna plus dva. No je šikovný. <laughs> je šikovný, jako hodně šikovný, povedal by som. <laughs> že já se nebojím o to, že bude hrát jakože když bude na papieri písaný, že je klasický back, já si nemyslím, že to nejako až tak úplně ovplní ovplyvní jeho produktivitu. Mm -hmm. ja, já Ja doufám, že v golech jo, ale v asistencích ne. Aha, mi stavili však. Mm, máme tam nějakou Máme tam nejakú ne. stavku Hakimim určite, určitě. <laughs> Takže o, to je Hakimi jakože fakt famózny prestu. Proste dlhodobo vravíme, že PSG potrebuje pravého obrancu a privedli toho úplně nejlepšího Můžeme tým pádom skočiť na toho ľavého brancu, Nuno Mendes, bol už aj vlastne nominovaný na Euro. Obrovský talent, tí, kteří hrávate fm -ko, tak Nuno Mendesa určite poznáte. Brutálne zviera, už vlastně od 18 alebo od 17 rokov hrával v Sportingu základ. Ta hostovačka je asi urobena len kvôli nejakému finančnému fair play možno, alebo nějakým platom financí. Prostě asi to má iba souvislosti s financiami. My. Myslím hmm. si, že Nuno Mendes, keď hrával v Sportingu v lepšej súťaži, tak bude asi hrávať aj v tom Paríži, v tej horšej súťaži. Konkurenciu tam má vlastne iba v podobe Bernata, ktorý je po dlhom zranení a potom tam má konkurenciu v podobě Kuržavu, a takže to myslím, že by Nuno Mendes mohol v pohode preraziť a ísť do sezóny s Nuno Mendesom a s Hakimim je asi 8 x lepšie ako ísť do sezóny s Florenzím a právě tím Kuržavom, alebo dialom ešte na no, no. Ten, ten, tam líp. Takže v tomto směru akože brutálny progres robilo PSG na těch krajných bekov, protože fakt koľko rokov už vravíme, že PSG nemá krajných bekov. Akože extrémne dlho, extrémně no, extrémne dlho. No prakticky od začiatku. No. Od začiatku nemali právého beka, alebo ľavého. Fakt, akože vôbec tam nebol kvalitní bek. Hmm. Teraz získali, že kůže... Danyho Alvesa tam měli chvilku, teď to... No, tak to byl asi poslední kvalitní no. asi. Mm -hmm. Ale jinak? A teraz získali, naj... no, získali toho úplně nejlepšího a jedného, který má potenciál být nejlepším. Souhlasno. Jako ty, ty krajní beci jsou vyřešený skvěle. Uh, potom, co tam byli podpis, tak tam byl do Dobranky vlastně Donaruma a Nastopera Ramos. Oba zadarmo. Asi to taky už jsme hodnotili, je to určitě jako pozitivní prostě, ten Donaruma zadarmo, já nejsem ty vole přesvědčený, že je prostě Donaruma lepší jak na vás jo. to jako nejsem Furt. Začal ještě někdo ani zápas No Já, já jako nejsem přesvědčený, že je lepší jak na vás ale je mladý a byl zadarmo a do budoucna to je obrovská, obrovská podle mě to bude jako star a už teď je ale zkušenej Jenom, jenom já prostě na, vás, na vase jako řadím extrémně vysoko, co se týče Golmonu. On je prostě, on je top. Hrozně dlouho. Hrozně dlouho. A myslíš, že to bude teraz prebíhat s tím brankármi? Že OK, přišel do Naruma, zatím sedí, jak hmm. první zápasy tam bylo kvůli euru, myslím, že odpočinok. No. Posledné dva zápasy už byl na lavičke a že teraz dostane v jednom hmm. zápase šancu, neurobí žádnou chybu, chytí se a že už bude pokračovat jako jednotka, alebo si fakt myslíš, že bude prostě sedět? Jako já si myslím, že bude jednička, ale... Že to bude ten mě... scénář? že prostě nás dostane šancu, chytí se a už prostě na vás čau? Jo, myslím si, že jo, že na vás třeba nechá ho chytat ty poháry, dva francouzský, co tam mají. Ale, ale líbilo by se mi spravedlivý rozdělení, že by na vás chytal poháry, včetně ale ligy Mistrů a Donaruma Ligu. Dávalo by mi to smysl, protože za mě na vás, prostě já mu v té ze mistru věřím více, jak Donarumovi. Mm -hmm. Nebo obecně prostě na Vasovi věřím víc. Ale zase dává smysl rozchytat toho do Narumu a ligu prostě vyhrajou tak jako tak, to jedno, kdo z nich bude chytat. Takže, takže já osobně bych to asi udělal takhle, ale myslím si, že se to nestane a že, že ty velký zápasy v druhé polovině sezóny už bude chytat do mm -hmm. Asi, asi ano. A vůbec má ale, ale zadarmo odchod súplený. na Vasa v dalším roku. Taky no, prý, taky, taky přirozený, že. Teraz máme možnost jo. podpisat Donarumu, tak ho berme, hoci nevím, jak to bude chytat, ale ďalší rok na vás, dovidění a Donalma je jasná jednotka. Jo. To si myslím, že je víc, než len reálne. Dále tu máme toho Ramosa, to jsme už řešili, že jsme velmi zvedaví, jako, že keď se Ramos vrátí, tak ako to ovplyvní rozostavení právě PSG a keď je rozostaveně, tak minimálně o, tu minutáž pembeho. že jaká bude velká. Jo a jestli se Marquinhos neposune kvůli tomu do zálohy, no. Taky varianta. Tak. To by potom už ale příchod Daniela Pereira nedával až absolutně žádný mysl. No, to ne, no. Ale. Otázka, no. Ale s ním se, podle mě, Pereira přišel před rámosem. ale. To asi ano. To určitě, Takže já si myslím, že on by se podle mě ani nebral, kámo. V momentě, kdyby se vědělo o Ramosovi, tak Pereira se i nekupuje, ale to nevadí, je to taky, že máš ho tam prostě 16 milionů. Je dost, ale zase to není úplná, úplná jako šílenost. A. <těk> <těk> A Rámus uvidíme, jak se jako prosadí, tak zatím přišel a hned se zranil. No. Tak, už byl zraněný, ne? Či on se zranil? Nebyl už zraněný? Kámo, já mám pocit, že ne. No ale... Nevím právě. Vole, nevím to, právě. Nejsem si jistý. Ale já mám pocit, že, že si to snad obnovil nebo něco tak, ale nejsem, nejsem si stoprocentně jistý. Ale vím, že když přestupoval, tak to nebylo tak, že začne hrát až v listopadu. Ale pak se objevily zprávy, že po nějakém vyšetření může hrát až v listopadu. Aha, aha. Nevím právě teraz. Protože on měl jet na euro, že jo, normálně. Takže nemohl být zraněný. Otázka, otázka, či, trénoval s tím PSG. Ramos, PSG, trénink. To to, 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 to taky nevím. A to by nám dalo, jakože by jsem že dost. Jo, jakože minimálně Ramos trénoval. First training session. To znamená, že asi teda neprestoupil zraněný, no. Co zranil asi na tréninku. Tam určit... Ne, ne, nepřestoupil určitě, protože on měl jít na euro, ale nevzal ho, nevzal ho tam kvůli tomu, že závěr sezóny nehrál. Jenrike, ho tam nevzal uhum. na euro takže on jako na euro normé měl jet on byl fit no takže tak takže to jsem zvědavý, uvidíme A... jak to dopadne. ostává nám ještě A... Vinaldum. Vinaldum. hele, to je za mě jako vynikající přestup džiny prostě záloha Paříže, to byla další věc, kterou jsme jako kritizovali, že tam nebyl fotbalista, který to dokáže trošku rozhejbat, byli tam prostě jenom bojovníci a Vinaldum není vyložen nějaký kreativní bůh. Ale vět driblovat zlob to. to. Přesně tak a, a je silný na míče. On dokáže kombinovat, on dokáže kombinovat. On ti nebude dávat finální přihrávky, nebude tam otáčet se s míčem jako Iniesta, ale dokáže kombinovat v rychlosti přesně pod tlakem a a ne, nestrácí zbytečně míče, že, že nebojíš se, když mu přihraješ prostě. Mm. No a takže z tohle pohledu výborný, navíc workrate brutální, co se týče nějakého napadání a tak dále, on, on to tam prostě odlítá, takže za mě Vinaldum brutální posila a on podle mě bude mít jako garantovaný základ, to je za mě to je nejlepší záložník Paříže. Jakože no, jednoznačně. A vždycky je tam ta možnost, takže... že povedzme si úprimně, viděli jsme má hrať tu klasickou desiatku v holandsku pri tom 3 4 1 2. Tým nehrávam, že Vinaldu má hrať desiatku v PSG, keď tam máme Messiho, a Neymara. Ale je to aj taká možno ofenzívnejšia možnosť, že PSG prehráva, potrebuje dať gól. posun toho má z toho 4 3 3 trošičku vyššie napríklad a on viedávať góly. On dával v Newcastle poměrně veľa gólov, ak sa neminí. Tam mal nějakých 7 jo, dával, 8. Dost. V Liverpoole to už také nebylo, Tam už ty góly až tak nestrelal, ale Vinaldum má v sebe to, že dokáže dávat góly. A myslím, jo, že to... On měl v Liverpoolu jinou pozici. On no. Liverpool v Liverpoolu měl defenzivnější pozici, protože se tam utočilo po křídle. Mm, no právě, ale toto je velký plus, na co se možno často čas je tak zabude, že Vinaldum byl velká hrozba v Premier League, hlavně v tom Newcastle, že chodil do 16, dával góly, čiže nemusí být Vinaldum len v tom 4-3-3 hráč, ale klidně může být i při nějakom jiném rozostavení, při nějakých zraněních, alebo fakt nějaký plán B, Dům daj ho trošku vyše na tom hřisku a dokáže tam dát nějaké golíky. by ale v PSG že nemá být problém s golmi, ale tak člověk nikdy nevě. Mm -hmm. A souhlasím úplně. Mm. Jako, určitě může hrát i výš, ale myslím si, že to mozdít nebude, to by musel se zranit tam a hlavně máš na lavice, furt, i když se zraní kluci v útoku, jak máš na lavice furt i Marius Icardi, to mm -hmm. není špatný. A jako by si dal tu jako... zálohu? Mm, tak Gana a Vinaldum jsou za mě úplně jasný. A řešil bych jenom toho třetího, to, kdo bude na tom defenzivním. Jestli tam bude Paredes, Veraty nebo Marquinhos. To je otázka. Ale za mě Gana a, a Wijnaldum musí hrát jednoznačně. Za mě Vinaldum, Gana, Veraty. Je to určitě možnost, no. mm. za mě už to je, tam už to je, za mě jedno. Jestli tam bude hrát Veraty nebo Paredes, Vera ty otazník skrz zranění, povedzme si upřímně. A jo, a pár D skrz to, že mu jebe na hlavu. Kvalitně. No a ostáváme pri tak. tom mladíkovi z Barsi, Leo Messi. Je to tak, uh, přišel ještě jeden talentovaný mladíček a není to Fabregas, je to Messi. <laughs> ten byl dobrý, ten byl dobrý. Uh, no A, tak co říct Kleovi? Je to král prostě, ty vole, jako chceš podepsat Lea? <laughs> jako no, jako chceš podpísat Lea. No. Jako jo, je jako určitě. Tak Jedna věc. Ne, co k němu říkat, kámo, je to bůh, ty vole. Rozoberali jsme už určitě příchod Messiho do že Jedna věc, co má zaujíma. No. Víme, jak no. hrá početíno. Prostě pressing je základný kameň, alebo pilier, alebo ako to povedať, to no. početína. No. Bape s tým problém podle mňa mať nemá. Vieme, že on sa dokázal aj pod Tuchelom vlastne obetovať a bol tým jediným ofenzívnym hráčom, který bránil. Že vlastne Icardi, Neymar ostávali vpredu, alebo to je jedno, alebo Moise Ken a Neymar ostávali vpredu. A fakt Bape bol ten, ktorý bránil. prostě on byl reálně v 4-4-2 to práve krídlo, jo. ktoré, bránilo. Ale otázka, už keď tam máš koľko z Neymara Messiho, Aha. že už to nebude také, že príliš, že také, že... Vyklusávaně vpredu? Tak Neymar musí, musí, začít víc běhat, to je jasný. To je, tak to prostě je, on ti přišel Messi a všichni víme, jako že Messi naběhá v zápase dva kilometry a další tři nachodí. No. A, a Messi prostě ti nebude běhat, kámo, navíc už prostě mu je 34, 5, 4? Čtyři <coughs> myslím. No, víš, jakože to no právě. Jo, právě o to, to více musí musí jako šetřit. Kámo, vůbec Messi nebude, proč by běhal? <laughs> no, no, no já ja, no, ja <laughs> vím, ale jakože ne, nechcem jakože teraz, lebo Messi ho tu chválíme vždycky a ho chválit můžeme. Jen no, toto je fakt taky, no. a jsme to už rozoberali s lapcami z Barcelony v rozkecání, no Messi to, to už prostě víme. Ale toto je taky bod, na kterým jsme se možno nepozastavili, že kokos početíno je prostě pressing. Ta, tak to vždycky bylo, jo, prostě Tottenham prostě jo. jo. Tam se prostě běhalo, jezdilo. Ale v tomto týmu, kde máš Messiho a Neymara? Tak ne Neymar, to je za mě to, co už jsem říkal, že za mě Neymar prostě už teďka nebude ta hlavní hvězda. Dobře, on byl jakoby byl Mbappé hlavní hvězda, ale ve finále, je, řeknu to jinak. Mbappé byl hlavní hvězda a Neymar byl ten, kdo měl úlevy. Mm -hmm. Jo. Ale teď už je mít nebude. Teď se ty úlevy přesunou na Messiho a zároveň se na ně přesune to, že je největší hvězda. Mm -hmm. Takže podle mě, po mě nikdo nebude chtít, aby tam jako napadal a, a, a lítal jak Magor. No, len či bude ale ochotný, Neymar oby... toto to zrobit, věš? No, tak bude, kámo, po, bude muset prostě, to ani jinak nepůjde, že jo. Bude prostě muset. Mm -hmm. No, on Bape to dokáže, on to už, myslím, no, nám všem no. dokázal a ukázal, že dokázal se obětovat a fakt bránil a všechno, ale když ty dva já vpredu budu taky, že nebehám, nemakám, tak. Vlastně ta první pressingová linie je jakože velmi lako prejditelná a užijíš na tu zálohu. No. no. Jo, souhlasím, souhlasím. A proto, hele, podle mě klíčová bude, hrozně klíčová bude pozice Gany, protože on bude hrát pod Mesím a, a tento tam za ní prostě bude muset odlítat. To je, a jemu to ani nebude vadit, je to nekral. Takže... Kámo, neže bude hrát iba, jakože. OK, bude hrát za Mesím, ale bude hrát no. před Hakimím. <laughs> no, tak proto tam musí být i Gana jako... Proto jako představit, že by rád kdokoliv kromě něj, tak je podle mě úplně jako al alarmující. Až. Kante. Tam... No je, tak Kante není v Paříži, ale... No ale to jsem jim tak povedal. Jako samozřejmě Kante by byl ještě lepší varianta, že jo. Ale, ale ne, Gana podle mě má naprosto jako jistou pozici. Já si nedovedu představit, že by Verat hrál třeba v té trojčlenní záloze na pravý straně. Že by se z toho zbláznil, ty chudák. Já si to těžně představit. To tam, tam, musí hrát buď Gana, když nebude moc hrát Gana, tak tam bude hrát Herrera. Ale nikdo jiný kámo tam hrát prostě může. Te... Oni že Hakimi je prostě vzadu zlý, lebo oni jsou ty hráči i dobrý do zlý, prostě Hakimi je lepší dopredu. Jo? Ale prostě pojďme si upřímně, jakože rád si vyletí Hakimi dopredu. Jo, nechává tam otevřený zadní vrátka a Gana to tam bude muset hlídat. Jedna Gana a druhý i defenzivní záležník tam bude muset trošku pomáhat, protože ta pravá strana bude bude taká otevřenější. No. Mm, určitě. Ale hele, já, já osobně si myslím, že by to neměl být takový problém, protože hlavně díky tomu, že to je Messi a jeho vztah s Neymarem je jako vynikající, tak Neymar podle mě bude chtít udělat všechno pro to, aby tu Ligu mistrů tam vyhráli. No. Mm -hmm. Takže... A myslíš, myslím, si, že Messi myslím, bude že... nastupovat na pravom krídle nebo v útoku? Podle mě určitě v pravom, ne? <coughs> myslíš? Tak jako... Právě ne, proto, to... že keď budem Bape v útoku, tak hmm. se mu vlastně horší bude vrátit do toho nějakého tváru 4-4-2 Jo. Protože lebo si prostě na špici. Ale keď jsi na pravo, hmm. tak se vlastně iba zasuněš, ta záložná rada se zasuně tiež. Kámo, ale... Pú... Hele, já si stejně myslím, že ale Messi bude hrát zprava, protože v útoku... Lebo veš, Mbappé bude těžší jakože zasouvat. z pozice Hroťáka na tu pravou stranu. Jedině tak, co mi ještě napadlo, že by se hrál Diamant a že by hrál Neymar desítku a Messi s Mbappém v útoku. Takový to, víš co, co hrál Solskjaer na začátku v United. Mhm, mm víš, že tenhle styl možná. Jo, no, a Mbappe, no ale... Tak no v ten moment by No tak právě, že v ten moment, jo, že v ten moment by bape byl jakoby na křídle, že jo. No, akoby, no, v podstatě. No, jakoby, no. Jo, Jo, tak v tom... Ale uvidíme, podle mě se tam hlavně budou hodně točit, že, že ty posty nebudou úplně, hmm. úplně, že budou jenom jeden vpravo, druhý vlevo, no, ale jasné, se to bude hodně no, točit. Určitě a... Ale defenzivní a... úkoly bude mít iba jeden z nich, dvoch, z troch a bude to bape. No, bude, no za mě to bude Mbappé i Neymar. Myslíš, že až mě to dvojca? nebude. No, myslím si, že jo. Neříkám, že Neymar se bude vracet tolik, ale bude muset tu přidat. To asi ano. To asi ano. To by bylo asi Paríž, ne? Jinak nějak hodnotit to asi nemusíme. 10 z 10. No jasně. A, no to Jako, <laughs> ale ty vole. Kluci z Francie ví, jak na to. No, zjavně. Koho dáme? Barca? já mám, ja mám Real rozkliknutý. Tak Real. Tam to je tak se mi na ně to ne, no. No. Jinak by ta teorie, co jsem ti říkal s Bapem, ti můžeme klidně začít. Tá, jo, jo, vlastně, vlastně, čítal já jsem to četl ne... v na Hala Madrid to myslím už bylo a někde. Jo, no právě jsem chtěl říct, že jsem to pak četl na Hala Madrid, no, tu stejnou teorii, co jsem ti říkal. Mhm, mm, mm nějaký novinár. Kto ve, kámo, kže... Když si mi to podívá, dává to zmysel. Akože fakt to dává zmysel, ale že by byli mm -hmm. až taky? ako co z Papa Perez, povedzme si, je špekulant. <laughs> práve, no. Právě, jakoby, nevím. Je dost velký špekulant. A vlastně jim chýba kolko? 4 mesiace a můžu on Bapeho ještě zabojovat. No práve, právě, no, ale oh, klidně můžeme začít tím Babem, když tam nepřestoupil. <laughs> no, jo, ostáváme ale... při Paríži. Ale I, i tam se tam právě i, myslím, že to bylo zrovna v tom článku, že tam i psali, že styl, jakým oslovo, Mbappé oslouval i ty góly za Paříž, že teďka dával dva, tak jako nevypadá to, ale hlavně nikdy oficiálně nepožádal o odchod. Nikdy to neudělal. Ječ. Nedal nikdy neoficiálně ne, on řekl, on řekl někde, že by asi odešel, nebo že nad tím uvažuje, nebo že možná řekl, že nechce podepsat smlouvu, to asi řekl. Ale ani to si nejsem jistý, jestli řekl veřejně, ale hlavně jako oficiální žádost o odchod nikdy nepodal. Tak mě jsem právě čítal věděně toho Kelaichvího, toho, toho Šejka, alebo, alebo to no, byl ale Leonardo, to jenom, který nech... právě, že chce odjíst. No jo, že nechce podepsat novou smlouvu. Ale, ale nepodal oficiální žádost o přestup, jako, no prostě, jako, víš, co myslím. Tu jako nepodal, no. Takže asi to jako, no bo ne, asi, určitě to řekl v klubu, ale tu ofiku žádost, hm, je to možná jenom formální věc, jo, ale je to takový to poslední, co tě donutí jako do toho přestupu, fakt, no. Mm -hmm. Je to možné. Každopádně, já fakt je stále, dneska vlastně točím z Hala Madrid podcast, a stále mm -hmm. se na tím zamýšlím nad jednou věcou že čo je viac šialenejšie? Dať za Mbappého s ročným kontraktom, keď vie, že on k tebe půjde ďalší rok 180 miliónov, alebo z tých 180 miliónov neprijať? Ako čo je viac crazy? Ja nerozumiem. A hlavně to bolo 220. No na konci to bylo 220, já ja som ostal pri tých 180. Že fakt, čo je viac mm. šialenejšie? Toto dát za hráče s ročným kontraktom, ktorý k tebe mm. chce ísť ďalší rok, alebo to odmietnúť. <laughs> Vážne Vážně. Jako, no. No uvidíme, já jsem, já jsem i dave, jestli se to fakt ten přestup nakonec stane, aby je podepsal fakt v té Paříži. Protože už o tom taky do, už taky tam jdou nějaký jako, je to sice furt z tohoto zdroje taky, že nejsou nejto fabrice Já tomu no. nevěřím, kámo. Já nevěřím ale... tomu, že papel stane v Paříži. Fakt ne. Ten, Messi s tím může hodně zamíchat, kdyby nepřišel ten Messi, tak je to jasný, ale kámo, teďka Paříž má nejlepší tým na světě, že jo? No dobré, a, a, a vyhra, Počuji, keď vyhrá Ligu Maestrum Bape, a tak. Nevyhrájí. Hmm. Nevyhráju, jak... a prostě pod podraky tým, a tak jsme to nevyhráli. Chápeš ma? Za mě prostě není jiná cesta, že Bape odjíde. No, uvidíme. Ale taky ho můžou přesvědčit penězma, že jo? Že třeba mu dají kontrakt, že se s ním domlítřá jenom na dvouletým kontraktu, nebo na tříletým. A hele, uvidíme. Já jako já... Uvidíme. Bapeho, ale se Real Madrid. To. Tam je to prostě dané. No to je, on v Realu skončí. To je jasný. To jako je jednoznačný, že skončí a bude hrát ve své kariéře za Real Madrid. Tam o tom, o tom není, není pochyb. Otázka, kdy to bude, jestli to bude už příští rok. Jako ta šance je furt drtivá, že že to bude příští rok. Ale nejsem o tom úplně 100% přesvědčený. To to, to to je ten problém, že jako jsem už vravěl minule, že fut, v fotbale se strašně veľa věcí mení my nevíme, čo bude v reále o rok, o dva. Nielen v reále, ale čomu bude s Bapem o rok, o dva. Ja tým nechcem vravit, že prostě Bape uh, bude slabý alebo, alebo niečo, ale prečo by sa Bape nemohl zraniť například? Hmm. Co sa môže stát? Ja, stať? Môže že... sa stať nejaké dlhšie zranenie, zranění, zranenie, hmm. a nakoniec tam ani nikdy nepôjde. Hej, že samozřejmě, možno budem Bape ještě lepší od tej trilky. Fakt je to velmi reálne, ale za z jeho pohledu, keď je to fakt jeho snom a môže tam ísť už teraz a nie je tam hráč jakože mladý talent, ale on tam ide jednoznačne ako hráč do základu, najlepší hráč, on už vie, že když tam príde, on tam ide ako ten 18-ročný veľký talent z Monaka, že ktorý by ešte možno v úvode aj sedel uh, v tom reále, ale on už tam ide fakt ako top hráč do toho týmu, kde chce hrávať. Nemusí čakať, nemusí sa zlepšovať v nejakom týme, uh, nejakom akože priemernom niekde, že proste tak ještě se zlepším a prý tam jako většia hvězda, že by somal jistý základ. On tam fakt už jde jako jeden z nejlepších hráčov v mladom veku, jasný základ, můžem ísť práve teraz. Na čo to o dva roky? Fakt, jako, nedává mi to zmysel. Z jeho pohledu no, vůbec. Podle, podle mě, jako, mě to dává smysl z toho pohledu, že jde do horšího. To, a to neříkám jako vůbec, to nemyslím špatně jako se, se vším respektem, ale momentálně je reál horší než Paříž. To je jasné. Tak veď lepší jako Pejžany najdeme. Či vůbec někoho. No no, právě. A, a otázka, chceš tady od toho odcházet, nechceš tam uh, prodloužit smlouvu na tři uh, roky klidně a být tam klidně jenom dva a dát si do toho výkupku. A myslím si, že hele v momentě nebo takhle Mbappé, respektive Paříž bude v takové situaci, že podle mě přijmout cokoliv jenom aby Mbappé ho mohli ještě udržet třeba rok. A myslím si, že kdyby tam kdyby podepsal smlouvu na tři roky s tím, že tam bude mít klauzuly pro Real Madrid, tak podle mě, víš, že tam bude mít nějakou výstupní, která nebude úplně nesmyslná, bude jenom pro Real, tak si myslím, že je to možný. Víš, že zdablovali by mu klidně prachy, Uh, dali, by mu, dali by mu tam tu klausuli a on by se pokusil vyždímat Bape ještě z toho týmu uh, co nejvíc a primárně z toho, že tam teďka bude hrát ty dva tři roky s Messi Takže pohled určitě dobrý mě, já měl napadně další a to je ten, že vlastně Bape si nevím, či si uvědomuje, že v jaké situaci je real, alebo neuvedomuje ale keď rozmýšlí možná takým štýlem, jako teraz já, tak si pově. Aktuálně faktom reále nie je hráč, ktorý by mu mal nejako konkurovat tým takým statusom. Ako, je tam výborný Benzem, ale to už končí. Je tam, já ja nevím, stále tam Kroos, bude tam ještě možno stále Modrič. Velké velké osobnosti Reálu Madrid, ale ako náhle tam príde Mbappé, tak ten, ten Reál sa bude označovat ako Mbappého Reál. Že fakt uh -huh. Bape, ak tam teraz pôjde do toho Reálu, tak on môže být strojcom tým úspechom, tým najväčším králom, najväčšou hviezdou toho novodobého Realu Madrid. A to je podľa mňa ja. akože veľká vec. Že prostě povie si, že táto generácia Realu Madrid odpůjím, od roku 2020 do 30 v tomto 10 ročí som tu králem Jan v Reále Madrid, v najväčšom týme na svete. A to môže být akože velká motivácia jít do toho Reálu Madrid. No, no to určitě môže byť motivácia, ale otázka... <coughs> A je to jeho sen, je to jeho sen být v Reále Madridu. No jasně, já vím, já vím. No, Hele, to taky není vůbec špatný pohled, no. Hele, uvidíme, uvidíme. Já, já bych se nebránil ani jednomu právě pohledu. No. Mm -hmm. Určitě, samozřejmě, to snažíme to preberat z různých úhlů, takže mm. ale mi to přijde fakt jako také, že určitě bápek, když to sledoval, tak byla generace toho, toho, toho a teda si přijdeš ty, wow, že já můžu být ten, který Vlastne keď vyhráme tu ligu majstru alebo ten titul s tým mojím vysnívaným týmom, tak já ja budem ten, ktorého titul to je, lebo prostě budem. Tak to je mm -hmm. za mě také, že dosť celkom, akože môže to byť veľká motivácia a veľká výzva hlavne, pretože o čom by to bolo, keby to nebolo o výzvach. Ako veľká výzva yes. fakt pre Mbappého. Pojďme k tomu Realu Madrid, David Alaba prestup často spomínaný. Veľmi sa teším na stoperskou dvojicu alaba Militao fakt to akože no. je to akože velký downgrade oproti uh, dvojici Varan Ramos. A no, hlavně risk. A hlavně velký risk, když třetím stopérem je Načo a a čtvrtým je Jesus Vallejo. Co tam ještě je Vajecho? jo. Jo, okay. on se vrátil vlastně z těch všetkých nepodarených hostovaček a stále je tam. Hmm. To může být velký risk. Uvidíme, teoreticky toho stopera vie zahrať aj Mendy, teoreticky, a keď dvojce ještě asi nikdy nehrál, ale Vieme si ho tam představit, keďže v trojici už hrával stopera. A po případě Casemiro. To už ide do trošku takých extrémov, ale jakože velký riziko z Realu Madrid. Zobrať iba Alabu, keď ti odíde Varan a Ramos. Už no mus, jednoznačne. Ako, už musia vedieť oni. Len dám príklad, viť Liverpool minulý rok. To je úplne totožná situácia. Takže fakt. Jo. No a prišiel Kamavinga nakoniec. Myslíš, že byl Kamavinga nějaký výsmech že? Hmm. Protože oni se o něho dlouhodobo zaujímali. Chceli ho další rok podpisovat zdarma, zřejmě. To asi jo, ale chtěli ho zdarma, já to si nemyslím, prostě Kamavinga za mě. Spíš to bylo tak, že se báli, aby jim ho možná příští rok neukradli. A věděli, že, že už nepodpíšou Mbappého? No, věděli, že už Mbappého nepodepíšou. Nemyslím si úplně, že by to byl nějaký výsměch, spíš prostě výborný mladý hráč a. Bylo super ho přivést. Myslíš, že bude hrávat? To, to je velmi Toto je dobrá otázka, podle mě. Nevím, kámo. Podle mě možná... No, ale počkej, už tam je Anceloty. Mm, no. Jako, hele, odešel ten Odegaard. Kamavinga to vlastně nehrál. No, ale byl jiný post na no Kamavinga ale taky bude hrát, to, co on bude hrát za post, bude hrát v té tříčlení záloze v jednom z těch... Podle mě Krosa, podle mě Krosa. Modrič no ale, nie, ale tak, Krosa. No a tak to je za mě už jedno, jako. Uh -huh. uh, tak vlastně z těch mladých tam jenom Valverde, že jo? Tak je tam, také je možná podat Petica. Modrič, Kama Kamavinga, Valverde, Casemiro. S tím, že vlastně asenci. No Asensio, to je čtvorica, že jsem retard. No ne, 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 jako je jich pět, ale Kasemira nepočítám, ten má jasný základ, o tom se ani nemusíme bavit. Mm. Podle mě jsou prostě čtyři hráči na dva posty. No a to jsem právě chtěl povedať, že ještě nemůžeme zabudat na to, ako hrál vlastně Real pod Ancelo tým, který vlastně zkoušel, respektive využívá Asensia na pozici ofenzivného záložníka. Aha. To je pro mě dost podstatné Aha. povedať. Hral tam, myslím, aj v tom, dokonce hral aj Isco proti Realu Betis v strede zálohy. Uh -huh, Takže tých uh -huh. hráčov tam môže být zrazu trošičku více, lebo sú to mená, s ktorými sme veľmi akože nepočítali. Ale proti Betisu hral Isco, toho najofenzívnejšieho, proti Levante tiež a myslím si, že proti Alavé prvý zápas hral Asensiho, toho ofenzívneho záložníka. Ak sa teda nemýlim, oh, možno sa mýlim. Myslím, že ale... Isco v základu Real Madrid, tak no, no začal, tak už dvakrát hral, vieš. Takže těch hráčů tam fakt může být viacej. Proto já jsem trošku skeptický o toho Kamavingu. Moc prostoru tam pro ně jako není no. Nevím, já se i trošku divím, že tam nezůstal na hostování no. Víš, že to nebylo takový to, že hele přivedeme ho, ale ještě rok ho tam necháme hostovat. Toto řešili média, ale vlastně Ancelotti že ho chcel okamžitě. Tak asi ho chtěl, no tak asi jo. Nevím, ale nevím, tam hrozně záleží, v jakým budou hrát stylu. Oni taky můžou hrát Diamant a v ten moment se Isko a Asensio ho neřeší, že jo? Nebo řeší, ale budou hrát na té desíce. A za mě to ostane 4-3-3. Hmm. Neverím ničomu jinému. Fakt ne. Co si, kámo, nemyslím, že to je tak jasný. Myslíš? Tak kdo je tam na křídla schopný? Tak Vinicius má zatím obdivuhodnou formu. Cool, zatím. Zatím. Tri góly, kámo. To dal za minulý celý Já rok. Já vím, a... viny, vin super, ale dál. Benzema, 2 plus 3. No tak dobře, tak to je jasný, to neřeším. No a potom už tam jsou iba ty Bailovia, Rodrigově Rodrigovia. No. A to je asi Takže tam šetko. vlastně žádný křídlo nemáš. Hmm. No a takže ten diamant prostě není vůbec jako nereálný. A je tam právě na té desíce může hrát s Iskem, nebo <laughs> nebo s jen což zní úplně šíleně, ale jako můžeš. Jo, můžeš. Jako ako, na děsce se mi jakože pozdává. alebo na tom ofenzivním uh -huh. záložníku. Je fakt je to hráč, který možno vie z loptu, uh, vědať hmm. finálnu prihrávku To se mi celkom pozdává. Ale kámo, jak je tam vidím Iska, nehněvajte se na mě. Ne. No, jako já ja neříkám, že by ho tam hrál. Ale říkám, že je to možnost. Je to možnost. Určitě je to možnost. No a vzhledem k té jako ofenzivě Realu, která je jako hrozná úplně podle mě, tam dobrý viny má teďka formu, vidíme, jak dlouho mu to vydrží, Benzema má jasný, ale prakticky nikdo jiný už tam není. Tak jako tam dobrý, můžeš tam nějak dávat Bejla, který jako něco, něco No dobré, dělá je. ale když dáš na Diamant, tak dajme tomu možná na té by se teoreticky vždycky rotoval, mi tomu Isco Asensio, ale stále no. máš tam prostě toho Modriča, Krosa, Valverdeho, Kasemira a potom tam je ten Kamavinga za nimi. No jo. Že to stále akože nie je až taká velká minutáž. Asi určitě bude tím pádem větší, lebo je tam o jeden, o jeden post pre záložníka viacej. Jo. Ale zase pojďme si upřímně. často v Diamante vidíme také rozhodnutí, že i dole ta desiatka, a je tam například právě krídlo. Že sa nemení záložník za záložníka, ale mení sa záložník za krídlo a premení se rozostaveně. Že to nemusí být, že Kamavinga jo. bude 5. ale on reálne může být až 6. alebo 7. hráč. No jasně, jasně, ale mě samotný bude zajímat, jak často bude hrát a jsem zvědavý, jak bude hmm. hrát, takže to je uvidíme, já, jako taky já mu ale nedávám nějak extra moc šancí, když jsme viděli, jak se v minulosti jako přistupovalo k Odegardovi, který vlastně odešel, k němu se dostanem, a a Valverde měl části, kdy hrál, ale pak taky v ty v nejdlužší zápasy jako seděl, no. Hmm. Uvidíme. A, ale verím asi větší ančilo týmu, jako Zidanovi. <laughs> Čo týká rot rotácie a dávání šance. No jasně, no jasně, to, to je jako tak ho pod Zidane by vůbec nehrál, že jo? Hmm. To by bylo blázon, kdyby tam išel. Ale zase je Francus, no by Možno by no. hrával. Možno by hrál. Tak možná, možná no, Ale kámo, tam má modriče. Ká <laughs> by. By nevyšlo. Kasemiro rok modrič, to 40. Je to, je to tak. Držáci. Bo... <laughs> Barcelona! Yes. Hele, možná jenom jedna věc, ještě odchod do Varan Odegaard, necháme si to ze strany United Arsenal asi, že jo? Hmm, tak toho stopera jsme rozobrali, že podle mě někde pustí k Ramosa a ten Odegaard, cenovka 35, pouštěl bys ho? Já, nebo takhle, já to řeknu rovnou, určitě ne a nemusíme se bavit jenom o té pozici uprostřed. U Len tam je ta otázka, ta no. otázka, že Real zřejmě musel někoho predať. Proč? No myslím si, že mají tam poměrně veľa hráčů. Neodyšel ani Sebajos, nezbavili se Bejla, Azard a všetci ostali. stali, hmm. Dostal Isko. A to všetko jsou hráči nepredajní. Odegaard je jediný predajný. No. A real keď potreboval nějaké prachy, aby jim možno vykryli nějaké dlhy, alebo zaplatili toho kamavingu. nevíme, rozobrazíme, že ten Bape mohl být klidně taký, že fejkové ponuky. No. Tak potrebovali nějaké peníze Ka a Odegaard je jediný spěňažitelný. Kámo, ale už si zpeněžil Varana, že jo, předtím. Tak... A odešel ti plat rámose, který byl podle mě nejvýplacenej hráč celým týmu. Tak buď a to. Varan byl podle mě jeden z Tak buď to nestačilo, alebo si fakt prostě povedali, že jdeme tam hrát s No, no a to, to, je právě pro mě ta záhada, že víš, že v momentě, kdyby hráli na ty tři, tak ještě řekneš, <coughs> hele dobrý, tak do té tříšlení zálohy se třeba nevejde, což je za mě nesmysl, ale třeba je, okay. Ale když už hraješ na desítku, což je naprosto přesně jeho post, a cpeš tam Iska, který posledních pět let je mimo, tak jako sorry, ale nevím, za mě, za mě to je hodně zvláštní rozhodnutí, rozhodnutí především na to, že Odegaard prokázal na hostováních, že je výborný. I ve španělské lize byl v týmu, v týmu roku, pak se nedostal žádnou šanci teda, ale byl skvělej a teďka by mohl hrát teoreticky i na svém postu, kdyby se hrál ten Diamant, jako napřesně na přesně na svém postu. Mm -hmm. Zvláštní rozhodnutí hlavně kvůli tomu, že on tam vlastně nikdy nedostal žádnou šanci. Víš, je, kdyby dostal šanci, neprosadil se, tak řeknu OK, ale on žádnou nikdy nedostal. To je fakt. To je trošku záhada pro mě. Jenom, to je jenom takový dodatek k tomu a můžeme na Barsu. Takže Barcelona priviedla hráčů ako Memphis Depay zdarma, Sergio Aguero zdarma, Eric Garcia zdarma, Luke de Jong na hostevačku. Na hostevačku přišel a Yusuf Demir. Tiež si myslím, že všetci fanúšikovia futbol manažera tohto borca poznajú. Dokonca já ja jsem asi pred rokem čítal o něm článok a bylo napísané, že Yusuf Demir, že Rakusky Messi, teda z toho Messi ho možno ide nahradiť. No a přišel aj Emerson Royal, který hneď odišiel. No vlastne nie hneď, ale na konci prestupáku odišiel za 25 do Spurs, s tým, že prichádzal za nějakých 14. Takže vlastne oni tam mali, možno doplním, ak tomu nechápete, 50% vlastnil Betis, 50% vlastnila Barcelona, s tím, že Barcelona mohla odkúpiť Emersona, dokonce myslím, že to bylo za menej ako za tých 14, ja som čítal o 8 miliónoch, že odkúpia ho za tých 8, Emerson bude hráčom Barcelony, ale tým pádom on môže mať celú klidně už vyššiu, lebo Emerson predvádzal v Betise famózne výkony a mohli ho predať tým pádom za viac. Čiže takýto transfer, že 50% odkupili späť, ale hneď ho poslali vlastně za vyššiu cenu preč. To neznamená, že Emerson sa za ten mesiac v Barcelonie nejako dramaticky zlepšil. Bolo tam fakt ta klauzula zo strany Barcelony. Takže to je Emerson Royal, ktorý vlastne odišiel, nemusíme to rozoberať. Uh, Jusuf Demir, ako vravím, uh, viem, že niekto ho nepoznal, alebo keď prestupoval, tak ste nechápali, ale ja som fakt už extrémne dlho o ňom čítal, vravím, futbol manažer, fanúšikovia, určite toto meno poznajú, že brutálny rakovský talent. Prichádza na hostovačku, už tam má Strykule. minuty. 18 alebo 17. Druhý mm, a post? Druhého šiestý mal 18, pravý krídelník. Mm, levák, jo. O, levák. Levák, tak uvidíme. Uvidíme. Tak... A už teraz má vlastně prvý první zápas odohral za Barsu. 28 minut ale odohral. A když se na jeho možno statistiky, tak v tej rakouské Bundesliga má 25 zápasov, 6 gólů, 3 asistencie, povie si nič moc. Ale keď si povie, že odohral iba 827 minut, tak si povie, že je to celkom fraje. Uh. Jako jo. Ale uvidíme, uvidíme, no, za mě furt to byla rakouská liga uh, na to, že už, Ale mu, mu 8, nebo už mu je 8. Ale druhého šiesty, po sezóně, on hrál vlastně celou tu ligu jako 17 roční. Já vím, kámo, ale Lukaku už v 16 tam pálel, bylo víš co. Ne sice v Rakousku, ale pálel prostě v belgický lize, což podle mě ta kvalita bude dost podobná, no. Hle, hmm, hele, uvidíme, uvidíme. Já, já, ho, já, ho, osobně jako znám to jméno, ale vůbec jsem ho životě neviděl hrát. To, to a ještě ani já, to ještě uvidíme, ani Jak já. se pro, jo, no a uvidíme, jak se tam prosadí, prostě je to mladý talent. Za mě bude hrát. Je tam možnost, že se mě bude hrávat. Za mě určitě bude hrávat. V Barce to jinak nejde. Odišel Griezmann, koho dáš napravo? Koreálně tam máš Braidweight a Demir. A Dembele. No. No. No, jako jo, a Dembele, pokud kámo nebude zraněný, tak podle mě jak je hrát, jako bude, víš co. Protože... No, nevím, nebo dáš tam... Hele, záleží hrozně, jak bude hrát, on, ten Demer se třeba chytí a změní se, změní se ta situace celá. Mm -hmm. Ale... Uvidíme, uvidíme asi, jak se chytí. Je to prostě mladý kluk. Je, mají tam obci, ne, určitě? Myslím, že tutovka. Jo, option, option no. to buy. Ale Boris má už jedenáctku, no. kámo. To je jasné, že bude hrať. Hm. Uvidíme, ale je to hustý, že dostaneš tak taky jedenáctku v 18 letech. Lebo si brutální talent, jako fakt, jako, že Demir je brutální talent. Hm. O něm jdu také referencie, tak už rok předtím, dva roky předtím hm. už, jakože... Jako, to, to jako je hustý, ale já třeba vůbec nevím, že by se spekulovalo, že by měl jít do nějakého velkého klubu, že vůbec jsem to nikde nezachytil. Vážně? Uh -uh. Ale je pravda, že já jsem to nesledoval, já jsem začal toho fabrici a Romana sledovat až teďka prostě měsíc zpátky. Fabrici ho s tím nemal velmi, on on Demirovi v či jako písal, ale já jsem skoro čítal mm -hmm. články na The Athletic, Goal.com a podobně, kde už fakt rok jo, dozadu jo, jo. prostě písali, že Jusuf Demir, že rakuský Messi. Mm. Samozřejmě takýchto článků je strašně veda ale aj skrz toho futbol mm. manažera, čo vlastne často rozoberáme, že tam, tam je brutálne nahypovaný, to je neuveriteľné. Mm. Takže mm. asi nějaký potenciál v ňom je a Barcelona podľa mňa po odchode Messiho, po odchode všetkých tých starých hráčov a tam, kde se aktuálně finančně nachádzajú, tak moc na výber nemajú. Musia budovať takto nejakú novú generáciu hráčov, doplnenú mm -hmm. o tých skúsenejších, ako je Depay a podobně a snažiť sa z nich vypracovať ďalšie hvězdy a kdo ví, možno v Barceloně o další 3-4 roky bude nejlepší ofenzívna trojica Fati, někdo a Yusuf Demir. A všetci budou z toho a všetci budú z toho vlhky alebo hotoví, že vlastně jsou to ako keby, keby vím, že Demir není je odchovanec ale přišel do Barsi v mladom věku, že oni ho vytvorili, vypracovali, všetci budou z toho vlhký, že v že Barsa odvedla robotu o 3-4 roky. Je to, fakt, to určitě možné. Je to, to velmi, podle mě, jakože reálné, protože v bar se vědí pracovat těmi mladíkmi. Do toho je tam ještě kámo Pedri, je tam De Jong, čiže talent tam je, ale byl jsem potenciál. De Jonga myslíš toho záložníka? Toho záložníka, samozřejmě. Ale můžeme k tomu útočníkovi. Okay. Jo, to je bomba, to je Luke De Jong do Barcelony. Na hostěvačku. To je bomba. To je střelé, Jako, na tom nějaké dv... pozitíva, lebo jedny, jedno pozitivo možná chlapci našli. Kdyby ja... se jako zranil, nevím, Agero, Depay i Braithwaite, tak tam mají možnost? <coughs> Nie, že ne, že ani možno nakopávat lopty. A je to Holandian? Že, je to Holandian, že by měl Kuman kámoše? Ne, že možná ani nakopávat lopty. Jo, takhle. Jo, no, vidíš. Tak to budou mít v Barcelonie určitě radost. Mandžukič prostě style. Hmm. Myslím, že Mandžukič byl vždycky vystěnej hráč. Mm. Uh, nevím, kámo, jako dobrý nějaká ta možnost B na poslední dvě minuty nebo na posledních deset minut, ty když na to nakopáváš. Maybe, no, ale Borec co nehrál ani v Sevě, ty vole. No právě, no nehrál. A za 69, zápa, váska, za 69 zápasů dal 10 gólů. To je úplně jako Luka de Jong asi nebude jako nejlepší střelec historie Barcelony. No, asi ne. Ani v první desítce. Asi ne. Moje nebude v první padesátce, jak <laughs> no, Ale tak, tak museli nějak museli zaplatit to místo za tým, jak se Tak no, no, jako. Kámo, já si bych radši nebral nikoho než Luka de Jonga. mě spíš by dávalo smysl nákup křídla a ne, ne jako další útočníka, že tam máš za mě jako tři varianty na jeden post, že jo. A ten Luke de Jong jako kámo nebude hrát prostě, bude hrát <laughs> Dupaj nebo Aguero, že jo. Myslíš? Neříkej, že bude hrát v útoku Barcelony Lugdionk. Tak snadně, ale kámon, je to jako, jako, že podle mě, Víš co, já si myslím, že Barcelo, fanoušky Barcelony by nebo no takhle, když by de Jong nepřišel, tak by asi trochu nadávali, ale nic moc, víš, nebylo by to taky, že řek, řeklo by se, aspoň jsme se zbavili Griezmana. Mm -hmm. Ale kámo, to, že za něj, za Griezmana, přivedli Luka de Jonga, tak podle mě ty fan, vlastně všechny fanoušky Barcelony nastralo mnohem víc, když by nikoho nepřivedli. To určitě ano. A, a jako pro Griezmana je to úplný výsměch, že ho nahrazuje ten laborec. Mm. A přitom Griezy měl docela fajn minulou sezónu, jako nebylo to v topu nebo něco úžasného, ale ty čísla měl jako, jako velmi slušný, že jo. To má, to mal. hlavně ten uh, nový rok od januára mal jakože, no. s tím, ako išel Messi hore, išla hore Barca, s tím, že išel hore Messi, tak se išel hore Griezmann. Minulý rok 36 zápasov, 13 gólov, 8 asistencí, s tím, že ale fakt, keby sme odrátali tu polovicu sezóny, tak zistíme, že Griezmann hlavně v tej fakt druhé polovice jakože válil, neuveriteľné, dá se povedať až skoro. No právě, <hým> takže je to jako, no neviem, no jako. Je spíš jsem čekal, že po odchodu Messiho no, na něj bude větší zodpovědnost na Griezmana, no. Mm. A on klidně mohl být reálně tu největší hvězdou teďka. Jako bez vtipu. Griezman, když přestupoval do barce jak byl brutální. Za mě by hvězdou. už to nedal. Za mě je automaticky na hvězdou minimálně. V očích fanoušků Depay. No, což je zvláštní, ale je to je tak. To tak. No. Je to fakt tak. No. Aguero García, máme přes... rozobraté. Jo, to už jsme řešili, no. Asi všechno, ne? Asi všechno. Těšíme se. A koho hodnotíš prestupák? Jo, vidíš, nedávali jsme ty píčo. Představa, že pustíš Messiho, Griezmana. Odešel ten pianič teďka ještě na závěr, což je za mě dobrý. By the way, Trinkao hrál výborně, ty vole, proti United. Ty nevím, jestli jsi ten zápas viděl. To byl ten... Wolves. Ne. To mám pod... Kámo, Trinka byl fakt výborný. Jakože já jsem nechápal, proč ho Barca pustila. Hmm. Byl to jeden zápas a v koncovce byl teda hrozný. Ale jeden na jednoho, kámo, on to fakt motal. Hmm. Takže jako velmi zajímavý hráč a nejsem, nevím, jestli tam má i Wolves obci nebo ne, ale ho, jako, jako mega mě překvapilo, že ho pustili. Fakt jsem z toho byl, že říkám, proč tohle hráče pustili, když tam teďka nikoho nemají. Na hostování hlavně. A navíc, jaký, no to bylo pro mě jaký zvláštní. No já nevím, tak jako koho přivedli jako takovýho zajímavýho. Jako dobrý, tak Depay on Depay jako taky není úplně superstar. A je zadarmo, no dobrý. Tak jako ne, máš tam zadarmo Depay, Agero, Garcia, to je jako... Je, to je dostop, to je, je dostopu. To je jako jo, ale Agero je většině zraněný, teď je zase zraněný. Garcia, <coughs> vlastně ani nevíme, co z něho bude. No, to nevíme. Protože FC ty nikdy pravidelně nehrál. Demir, talent, zajímavý, možná uvidíme. No ale odejde ti prostě v Messi a tak dále, nevím. Tři. Ale zase, jakože tři OK, ale zase zobre si to jakože v jaké finanční situaci Barsa. A tak to je. Víš, jakože z toho pohledu, jakože uh, akože Depay Aguero Garcia zdarma je prostě měl, jakože velmi dobrý biznis z jejich pohledu. No to je, no. Ale, ale furt pustíme si ho. No pustíme si ho, no. Víš, že kdyby tam byli trošku nad tím přemýšleli, tak toho Griezmana mohli pustit už, už před tím a si ho mohli udržet, že jo? To by asi nestačilo stále. No stačilo, protože Messi byl ochotný jít na půlku a Griezmann měl víc než polovinu jeho platu. Nemyslím, že by to stačilo, fakt nie. To by bylo jako žeriadny kretý. To je jedno, tak, tak, mo tak toho pěniče ještě. Kámo, za mě prostě to, že pustili Messiho, je úplný fail a že si mi dal více k jeden bod, tak ty vole, je je ještě pochvala, protože nemůžeš si prostě nechat ujít Messiho. To prostě nejde. Nemůžeš. No way. No chance. Ty chápu, že bylo složitý některý hráče prodat, ale jestli tam šlo oplat, nakonec stejně odešel Pjanič. Stejně odešel grůzum. Ale Pjaničovi platí 50. Pjanič, pjaničovi platí nějakým 50%. Jo, ale aspoň těch 50 uh, se zbavili a on měl brutální plat pianič. Tak a neříkej mi, že Grisman tam měl fakt brutální prachy. Jako, jako Otázka, kolik komu opět platí. Protože já vím, že ty platilo velké prachy kdysi. No. kedysi, ale teraz to v jiné pozici. Teda, je no, i pocit, že jsem četl, já myslím, že jsem četl, že Atletico tam platí full a myslím, že to dával právě Fabricio. A nejsem si to pro jistý, ale, ale myslím, uh -huh. že, že oni platí full ten plat. Okay. Tak potom se něčeho zbavili, no. Tých velkých platů aspoň. No jasně, jako těch velkých platů určitě, no. Odešel ten firpo vlastně do lícu tady ještě. Odchody Todybo, Aleňa, no. To jsou také hmm. no, Nevím, za mě je prostě ten fail, že že nedokázal udržet toho Messiho. Já, já vím, že to bylo složitý skrz ty platy, ale první je totální amatérismus, že to tam necháváš dojít do posledního dne. <laughs> A tohle už se mělo začít řešit dávno. To je za, za mě já zůstávám u těch tří. Mm -hmm. Je to hrozně špatně vyřešený ten úvod. já, Potom, potom ty nákupy, co se dělali potom, Kdybych zapomněl na to, že odešel Messi, tak bych jim dal víc. Ale on, na to on odešel, že jo? Je to prostě součást toho, že to failnuli. nevím, jestli to nespočítali nebo, nebo tak, ale prostě, prostě, to failnuli. A podle mě nešlo o to, že Messi už by nepočkal. On by Messi počkal i dva týdny ještě, než by se jim povedlo někoho prodat. Ale prostě, prostě tak, no. Když hmm. Za mě tři. Když iba příchody, tak já bych byl pozitivnější. No, ale když Ale keď hodím celkovo, tak uh, já ja dám akože, poviem možno, že 4, ale skrz, ale ako ty 3, ale já ja to ešte doplním o myšlienku, hmm. že za mňa tých odchodov nebylo dostačujúci počet a preto ešte strhávam nejaké body. Ja vím, hmm. že to bylo náročné, určite pre tých hráčov, niektorých, ale um ty. Ako ja viem, oni ho chceli brutálne predať. A, a akože, hmm. viem, že to nie je ich fail. Ale, no, ako, konec koncem, na koho to zhodíš? Ten hráč je o, stále v Barcelone a musí mu platiť. Já ja vím, že on, nie, ja viem, že on nechce odísť, ale musíme, nemôžeme teraz za to obhajovať Barcelonu. Že, nice. hej, musíme to zhodnotiť, že on tam ostal, je to veľká príťaž a im sa ho nepodarilo nejako, nejako zbaviť ho. Například, to je prvý hráč, který mi napadne. Nemám tu teraz celou súpisku před sebou, ale aj v tomto smere jsem čekal viacej odchodov Sergi Roberto. Například. Určitě, určitě. Těch hráčů jako mělo být víc, tím jednoznačně no. Asi, Takže asi, asi, asi tolko k tomu. Takže taky takže tři, jo? No dám, ale len to plním o tu myšlienku, že čekal jsem větší no. reskádrom. kádrom. A jaký ten Pjanič je pozitívny, teda. Jo. Jdeme do? Jo, Juventus. Juve. Tam bude velmi veľa čo hodnotit. Náda jim dávám nula. <laughs> čo mi to nechce inač, <laughs> Takže prišiel McKenny, vieme, že mal tam výkupku, potom se už riešil aj odchod odchod nakoniec za 15. Za 15. <laughs> Mali no. vykupku na 20. Přišel prišiel Mojseken, zase jde na hostovačku, je tam aj opcia. Přišel Mohamed Ihataran, to je vlastně tiež futbalista, o ktorom už ste mohli počuť na mojom kanáli aj na FMK, ale on vyčiel na hostovanie. je to stredný, myslím, že defenzivní záložník, jak se nemýlím. Prišiel Kajo Jorge za a půl, pretože mu končil kontrakt v Santose. No a ďalej prišiel Lokatelli na hostovačku s tým, že oni tam majú opciu o dva roky. Takže abych to zhrnul, tak toho roku jim tam vlastně přišel Locatelli, Kajo, Jorge a můj Ken. už tam bol dá se povedat, že dlhšie. No a ještě toho ho vykoupili a ten, jak se jmenuje, Allegri ho nechce. No, no právě. Takže vlastně vyhodili 20 mega. <laughs> no, je dobré. Úplně, to je úplně jako... To je Ale nevím, čo, až... oni nemali povinnou opciu tam. Měli právě, oni museli aktivovat. Mm, museli aktivovat, takže. Uh, Mojsekín, dobrý, toho, toho z PSV neznám, ale je to talent, ty si říkáš. Mm -hmm. A ten Kajo do? to je kdo? To je to Borec. Keď se podřeš na jeho čísla, já už jsem to jméno počul, ale když se podřeš na čísla, ke je neohůria. Uh, Že nie je to Neymar. Mm. A post? Útočník. Aha, OK. Lokateli, to je za mě skvělý přestup. Cena za mě ale odpovídající, že není to žádný, že wow. Protože výkupku tam má 40. Jo. Plus minus. Takže ta cena je za mě odpovídající, ale on je výborný fotbalista, takže myslím, a to je za mě jako dobrý nákup. No. Ten můj sekín taky může, může být zajímavý, ale vlastně není to žádný jako zázrak. No ale hla hlavně. Uh... Romero vlastně odešel do Atalanty za 16, on tam jako hostoval, že jo? Šel do Atalanty a, měli... a i šel do Spurs potom. Proběhle. No jasně, oni tam nějakou výkupku a pak ho prodali do Spurs na Zapade nebo tam mm -hmm. tak. Mm -hmm. Potom pustili Ronska za 15 a aby toho nebylo málo, tak Demirala udělali mm. s ním to stejný co s Romerem a poslali ho na hostování s obcí do Atalanty. Takže jo. vlastně to takhle krásně vyřešili. No jakože to je za mě jako úplně jako hrozný. <laughs> to to. Já nevím, či, jaké, mají, jaké mají Juventus, alebo ty fanoušky Juventus, jaké mají očekávání od této sezóny. Jako to já taky netuším. ale jediný, za co bych je pochválil, že ty hráči, co přišli, jak jsou fakt mladí. Takže chtějí budovat ten tým, jako to je asi jediný, za co bych je pochvál, ale kámo pustit Ronalda, já vím, finanční věci a tak dále. Ale já chci celodý z Ronaldo, víš. Já vím, já vím, že jako chtěl, to je jasný. Ale zase můžeme ale... to říct, že prečo chcel? Protože tu hovoríme tu, tu už 4 roky, že Juventus je v prdeli. No a právě. Ale za to, že vyhrali dvakrát ligu a my jsme vravili, že aj tak jsou v prdeli, tak na nás ještě lidé píčovali, že či nám akože nedrbe na hlavu. No, no, no. <coughs> Klasika, ale... Ale takhle, Ronaldo, kdyby vysloveně chtěl odejít, tak se to řeší hned po euru. Ale on podle mě čekal na to, co se stane na přestupáku. A když se nic nedělo, nebo když viděl, že se děje to, co se děje, tak pak se nedivím, že chtěl na poslední chvíli odejít. Alebo to možná držel takto v tajnosti. Ale kámo, kámo, víš, víš, co, počkej, ne, víš co mě ale nejvíc baví k tomu Ronskovi ještě. No. Že víš, jak na Ronalda se nedávalo, že byl největší problém Juve a tyhle věci, ne? Mm -hmm. A teďka Ronaldo odešel, a úplně jsem četl nějaký ty vyjádření těch lidí z italské ligy a, a, legend Juventusu a tak dále. Kam tam byly vyjádření? No, musíme mít na, tu, na tuhle sezónu jako menší očekávání. Přece jenom odešel Ronaldo, který dával nejvíc góru. A já, vy jste úplně jebnutý. Tak buď na ně nadáváte, že hraje hovno, a teď, když odešel, tak se budou vymlouvat na to, že odešel jejich nejlepší hráč. No jasné, tak to no, jasné. Hrát, že si nevážili. Jo? No prostě úplně retardi. A nevím, za mě jako Juventus tragédie, za mě to je nejhorší přestupák ze všech, to je jako úplně strašný. Mm. Ne, nevím, kámo, ani za co jim dát body. Jako za co bys reálně jim tady dal body? Za Lokateliho. A, a můj lokateri, tady ne. to je jediný. No, dobrý, mají dva body za mě. A to je ještě možná urážka pro Barcelonu, která má jenom obod víc a ten přestupák měl mnohem lepší. Ne, já jim to dávám bod. Až já tak. jim dávám bod, kámo. Kámo. Tak jako za, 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 no, lokateli je za, skvělý, Vy, vyřešili střed zálohy. No. Lokat, lokateli jo, lokateli je výborný. Ale zbytek, já beru vít ten přestup mekenýho jako totální fail. si vlastně kopl hráče za 20, který ho okamžitě chtěli poslat někam pryč a už se řeší, že v lednu půjde do Astonville. Pod cenu. No a ještě za To jako. Řešený. No to, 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 to je plus, kdyby opravdu 25, tak si povíš OK, tak zarobili 5. No, no. Neviem, za mě Locatelli je, za mňa very, very good prestup. <laughs> Fakt, akože... Very good, jo, so, to souhlasím. Locatelli, je dobrý. A zase, keď se podíváme Do... Mě... A keď sa no. do útoku, tak ako koho si mohl reálně, jakože Juventus zobrať miesto Ronalda V těch posledných šestich dňoch. Ako jaké keby robím, hmm. že to 5 hráčů, ktorých má akože Juventus podpísať miesto Ronaldo, tak môj se Kenny asi, hmm. asi jednotka. Je to možný, no. Jako určitě by byl vysoko, no. Lebo akože, tak útočníka? máš tam útočníka? Icardiho, že jo? No. Tak máš tam toho Icardio, který v Paříži hrá nebude, takže by podle mě tomu byl otevřený. Ale teďka mě jako z místa taky jako nenapadne nikdo, kdo by tam měl jako jít, že jo. Mžikardi byl tak otvorený, že stále tam bylo v hře, že Mbappé odíde od, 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 od preč. tím pádem by pro Icardiho bylo místo. Jo, to, to je pravda, no. Ale spíš, druhá věc, s čím já mám třeba jako problém v tom eventu proč ten já jako hodnotím tak hrozně, tak jedna věc jsou příchody, kde lokateli OK za tu cenu dobrý, akce akceptovatelný, Keen taky dobrá varianta, Určitě. V zbytek, v zbytek nic, ale kámo, koho oni prodali? Oni nikoho nebyli schopni vůbec nikoho prodat, oni neprodali ani toho Demirala. Kámo, teď oni, kde aspoň toho Demirala prodali, i kdyby za 25 do té Atalanty, ale oni ani jeho nebyli schopní prodat, dali ho jenom na hostování s tím, že je to nepovinná obce, to znamená, že oni si teprve můžou vyzkoušet, jestli ten Demiral bude dobrý nebo nebude a pak ho teda koupí. Ale za mě to, že nebyli schopní vůbec nikoho prodat, je totální fail, jako, jako úplně extrémní. Poz... Oni, oni, jako reálně neprodali vůbec nikoho, kromě Ronalda toho Romera nepočítám, tam to je, bylo prostě předem dohodnutý a jestli mám počítat Romera, no tak bych jim ještě body ubral, protože Romero za 16 je úplný skandál, ale tam samozřejmě byla, byla klauzule, takže s tím nemohli nic dělat. Ale reálně jediný hráč, který ho prodali, byl Ronaldo a prodali ho za 15. Neprodali jen ani Fraira, Arona, Ramseyho, nikoho, kámo. Tam je Rabiot, Remzi, teoreticky i ten Artur prostě neměl úplně nejlepší, úplně nejlepší sezónu. A plus spoustu, spoustu dalších hráčů. A ten Mají troch, troch, prav, troch pravých, troch, bekov, Danilo, Quadrado a De Chilio. No. Hm? Je, je, to, je to zlé. Je to zůvodně zlé, ale jako vravím, aspoň hrozný. beru mladých hráčů. No to je jediný za co, dobrý, tak dva body, dva body, ale musí být nejhorší, jakože určitě nikdo neměl horší přestupák z těch top klubů než Juve, to je jako. Mm. Za mě dva teda no. Já dorovnám asi tu Barsu, tři. Dáváš tři, takže za tebe měl Juventus stejně dobrý přestupák jako Barsa, jo? To je úplný skandál, kámo. to, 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 to je úplný skandál. Kámo, dát Depay Garcia. ne, ale nemůžeš dát na jednu úroveň. Depay, Agero, Garcia zadarmo Versus za 40, nevím. a kým nevím, za kolik byl. A potom dojebaný přestup toho McKennyho ještě. A to Barsa tam měla ještě i nějaký prodeje, že ty hráče dokázala i speněžit. Juventus nedokázal speněžit absolutně nikoho, že jo? To, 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 kámo nemůže dát stejnou úroveň k Barsu. To je podle mě je úplně šílený. Jako. Tak za mňa, mě, já hodnotím brutálně pozitivně Lokateliho, který je prostě dva alebo tři roky jakože overená kvalita v sérii a overená kvalita. Souhlasím, ale furt, ale jo, ale furt stál raketu, stál 40. No ale vravím, je to overená kvalita, kdežto Barcelona, ano, zobrala zdarmo Aguera, uh, Depaya, alebo toho například Garciu, ale Garcia nie je overená kvalita. Garcia není, ale Depay je. Depay je overená kvalita vo francúzskej ligi, kde bol prostě star. Dokáže ťahať Barsu? Tam to ešte nie je vyriešené. No, otázka, no. Vieš, ja mám Depaya stále zafixovaného ako borca, ktorý totálne vyhorel v anglické Premier League. Čiže že mu nemůže sadnúť španielská liga, alebo nemůže být hviezdou, ale za mňa nákup je prostě akože hodne, hodně, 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 hodne, hodne hodně, hodně, hodně top. 40 mega, ne 40, no, to je jedno, rozdíl... ale prostě Oni ho brutálně no, potrbovali. Rozdíl, že Depaj stál stá 0 a Lokateli 40, takže nemůžeš hodnotit, jako kdyby oba stály stejně. Ale má 22 že? rokov prostě a Depay ještě tomu, že nemal kontrakt. Oni ho brutálně potrbali a chytili ho, zobrali ho. Fakt za mě ten Lokateli robí velký rozdíl. Fakt to je overená kvalita hráč, po kterém voláme, já nevím, dva roky, tři možno. Ne s tím souhlasím, jako s tím souhlasím Lokateli je skvělej. Ale ale víš, co ty další co nějaký prodej. Uh, jako jediný jejich prodej byl prostě Ronaldo. Tam uh, kdyby, hele, kdyby aspoň prodali, kdyby toho Demirala speněžili normálně rovnou, kdyby prodali Remzího a jednoho pravého Beka, že aspoň nějaký hráči by speněžili, tak OK, ale oni nebyli schopni je poslat ani na hostování. To jedinýho Demirala poslali na hostování a to je prostě mladý talentovaný kluk, sice je přeplej ale, ale je to furt hráč, který jako je zajímavý. Hmm. Takže tak. Ne, nevím, no ale hele, jsou to tvoje tři body, já s tím jako extrém. <laughs> ok. Jdeme na. Takže tak. Uh, asi Inter. Ty piču, a já hlavně na začátku. Nebudeme tady dvě hodiny a potom tady budem tři. Ne, budeme tři. Nebudeme uh, tři. Inter. Načítáváme Inter. Jo, uh, takže Inter. Uh, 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 uh. Hele, začneme asi odchodama, protože ty byly velký. <laughs> je ty jo, strašně vedá. Co vole, za 200 mega, kámo. z u nich ještě stále hraje no. Dalbert? Ty piču. What the fuck. to. hostovat do Cagliari, úplně posledný, jsem okay. z toho hotový, okay. No a jinak odešel Lukaku, že 115 do Chelsea, Hakimi 60 do Interu, Politano 20 do Neapole, no a pak už hráči zdarma. Hráči, hráči zdarma, ale taky těch významných můžeme podat. Kandreva ještě za 2,5, také jméno, které se asi pozná. Na Engolan išel do Antwerp, pak už do ešli Young do, do, do Villa, João Mario odchází z Interu Miláno, ale zadarmo konečně Saga uzavreta. <coughs> Valentino Lazaro, možno poznáte, do Benfiky na Osťovačku. Lucien Agumé, to je taky ten mladý 19 ročný francouzský talent, který přišel do Interu minulý rok. Išel hostovat do Stade Brest. A vlastně Zino Van Housden, ktorý který vlastně stopper, išel hostovat do Janovu, hoci ho teraz iba koupili alebo uplatnili obci, iný, inými slovami, no a ještě tam je právě ten Dalbert z těch takých známějších, který ičel hostovat do Kariary. Ještě ten Esposito. Esposito do o... Bazileju. Jeho hostování, no. Hostování do Bazileju. čiže to je z takých těch známých mien asi všetko, no a príchody, ten Van Heusden, který vlastně už je odištěl, takže nič. Najdrahší nákup je potom Denzel Dumfries za 12,5, Joachim Korea hostovačka za 5 milionů, s tím, že je tam i opcia, Darmian, uplatnila se opcia na 2,5, přišel Hakan zdarma, Alex Kordás zdarma, Edin Džeko zdarma a to je vlastně všetko. S tím, že ten Alex Kordás, jak je to pro vás neznáme jméno, tak je to 38 roční gólman, který přišel robit zřejmě trojku. Takže, aby som to nějako zhrnul, Dumfries, Korea, Darmian, který tu už bol, Chalanoglu a Edin Džeko. To je taky přestupák snů, <laughs> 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 Jako hele, co tady u toho intro aspoň můžeme hodnotit dobře, můžem pozitivně, že ty hráči aspoň prodali za raketu. Prostě udělali na tom 200 mega. To je fakt. To jako, takže za to mají určitě pusový vody. Odešli na dva jim dva nejlepší, nejlepší to... hráči, alebo dva z troch nejlepších, a tam ještě tam je barelu. Yes. No za mě to byly dva nejlepší hráči. Okay. Potom Doomfrees Podle mě bude výborný přestup Za velmi pozitivní cenu Hodně pozitivní kámo cenu 12 milionů Skandal. země nádhera Potom Korea Může být zajímavý Ale co se mi líbí Tak je tam nepovinná obce pokud se nepletu Doufám mm -hmm. Tak to si myslím, že může být hodně zajímavá varianta právě z toho pohledu, že hele, neprosadí se, tak tu obci prostě neaktivujeme. Mm. Což se mi hodně líbí. Ale, čo by som chtěli dát jakože minus, minulý rok 8 no. gólů, předtím rok 9 gólů, předtím rok 5 gólů. Ano, je tam prostě i mobile, hlavná ta ofenzivna hvězda, ale keď si vezmeme, mm. že Lukaku je prostě král strelcou, nebo druhý prostě, nebo za Aronaldum, nebo striker číslo jedna, mm. a prichádza Korea, který hrál i tak skoro toho second strikera, asi by som aj povedal. Tak jakože nevím, kdo bude mm. dávat góly, jakože budeme se spolíhat, že bude dávat jakože uh, Lautaro. Lautaro alebo Džeko? No, podle mě to je to očekávání. <coughs> Ale jakože z tuto pradu, jako za mnest... útoku je fajn, máš tam Koreu, máš tam Alexis, jak se stále, máš tam Džeka a máš tam Lautara. To jsou štyria to útočníci, minulý tam boli iba Traja dobrý. Teda jsou tam štyria, že v tohto pledu ano, ale za ty nejlepší ti odišel. Teraz Je to tak, no, tam otázka, jak to chytne ten džeko, no, no, teoreticky by mu to tam mohlo sednout, přece jenom džeko už je starší, ale furt nějaká záruka gólu to je. To ano. Přišel zdarma, což je za mě jako fajn. Taky žirudovský nákup, povím to. Jo. souhlasím, no, ale. ale určitě si dovedu představit, že by to mohlo vypadat. Už je tam ten Hakan zdarma. Já teda nejsem žádný velký fanoušek Hakana, no ani ale to není nic úplně special. Ale zdarma tě to asi úplně nenasere. Asi ne, no, ale já z něho nepadnem na zadok. No. Určitě ten káder jakože slabší. No to je jednoznačně. Ale no, slabší je ale speněžili dobře jako ty odchody. No. Mm. Takže to jsou... To jsou tak, jako to bolo, ty, to by, tak, to by bylo, zle, kdyby nespeněžili odchody dvou nejlepších hráčů týmu. To je taky pravda. <laughs> <laughs> a další <laughs> věc. ještě no. přitom k tomu Koreovi. No. Já jsem čítal, jako, nevím, že to bude pravdivý názor, ale páčila se mi ta myšlenka minimálně, že uh, Korea sice teda nedával že goly, tam ten imobile a tak, ale že uh, prichádza vlastně od, ako hráč Inzagiho, vieme, že Inzaghi teraz trénuje Inter a že sa už aspoň poznajú a keď mohol byť akože Lukaku, poviem to, Conteho hráč, tak prečo by Korea nemohl byť práve hráčom Inzaghiho? Ako viem, že Korea už ani po tým Inzaghiem extra tých gólov nedával, ale nebol tam možno ten striker číslo jedna. A teraz možno príde spolu do toho Interu a že možno jim to tak jakože sadne viacej. Vieme, že Korea pri svojom debute dal dva góly. To je pozitívny štart. Čiže z tohoto poradu to může také zaujímavé a asi je dobrý nákup, respektive hostovačka s tím, že Inzaghi už toho hráča aspoň pozná. No jednoznačně, a mě hlavně líbí ta varianta, že když se neprosadí, tak prostě ho nepodepíšou, to, no. to je za mě skvělý. A divím se, že to Lácio povolilo. povolilo, <laughs> to se hodně divím, vůbec hmm. to spíš nerozumím. Je prostě za mě toho měli prodat rovnou, ale OK. Děkuje, děkuje, děko. To je asi děkuje, to, to děkuje, nemůžeme ale... kritizovat. No ale je zdarma, víš, je zdarma, je to Džeko, goly nějaký dá, Lukaku to sice není, ale něco, něco, ti, tam, něco ti tam pošle, no. Tak za mě tam pošle dost, Jacko, no. To dá viacej, Džeko, alebo Žirut? Kokos, tak jako G -G -G -Ko bude asi jednička. Kámo, nevím, já bych si ty vole, no. <laughs> já vím, na koho dávám, takže možná ti to někdy vyfuknout. Hele, já asi nevím ani, no, koho bych dal. Jako za mě, kdybych takhle, kdybych si měl vybrat, koho si vyberu do svého týmu, tak beru žiru, Žiruda. Dobré, to je jedna věc. Ale Jacko podle mě má lepší podmínky na to dávat góly, no. Mimochodem, aktuálně je stav Žirud má dva. No. Jacko má jeden. No, ale to je jako nejzost rozdíl. Hele, asi Jacko. Ale, Uhur, ale do svého týmu vám tě si tě si vybral Žiruda. Já mám těž Jacka, jsem chtěl povedat. Uh -huh. že dá ich viacej. Ale, za žirud může hrát více. Ale za Žirud může hrát více, protože se zraní Kámo nebude, zlatan. protože, no jo, ale zla, Zlatan <coughs> se, se uzdraví a pak bude hrát on základu hlavně, že jo. Hmm, to je pravda. Ale za Žirud nebo můžeme tak by... více minut. Je to možný, no, je to jako teoreticky možný. Hmm. ACčko Acečko asi nejdem, ne? To jdem pryč z Itálie, nebo chceš ještě, ještě je rozebírat? Pryč z Itálie jdem. Z Itálie. Už tam jiné na ně máme. Ne, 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 jdem Anglie, poslední. Anglie, Anglie, posledná. Dem jdem červený kluky. Liverpool, píšem si. no, pojďme červený myslím kluky. myslím tu Interu? Za mě šestka. šestka? To je málo? To je hodně, kámo. Hodně? Šestka, jo. Komu jsem dal šestku? Bayernu jsem dal šestku. God, Ale tam stále prostá. té finanční situaci kámo. Ty si blázen, šestka je hrozný skandál. Tej vole, nevím, jako že... Tak nedáš im štyri, kurník šopa. Dumfries za Hakimiho, <laughs> Dumfries za Hakimiho, OK. Jacko plus Korea za Lukaku a OK. Zvyšné odchody velmi velmi netrápia. Dám pět, ale nedám jim stejnou, stejnou jako Bayernu, nemůžu dát. Dám pět. Mm, okay. furt, furt prostě pustili svoje, svoje nejlepší hráče dva. Vím, že jako skrz finanční situaci jako mu, nějak museli, tak oni Lukáka i nechtěli moc prodávat, že jo, to tak bylo na poslední chvíli. No, dám pět, dám pět, ale, ale nemůžou úplně dostat stejnou známku jako Bayern. Mhm, ok. Uh, United teda příchody Sancho, Varan, Ronaldo, Tom Heaton a to je všechno. Jo. A odchody Daniel James, Andreas Pereira, Romero skončila smlouva a pak nějaký hostovačky Tuanzebe, Brandon Williams, Chong. Jo. A Pelistry. Um, tak jako to jsme tady hodnotili několikrát, já si začnu těma příchodama. Kromě středního záležníka přišlo všechno, co mělo. Sancho jako brutální mladý hráč do budoucna a zároveň už teďka ale jako famozní fotbalista. Prostě ty čísla z Dortmundu jsou brutální. Varán, jeden z nejlepších stoperů na světě, za luxusní cenu, za mě 40 milionů, je, je až skoro směšný za něj. Ronaldo za 15, tak to je jako úplná nádhera, prostě to, jako se, to je bláznivý. No a já hodnotím hodně pozitivně i to má Akorát mě mrzí, že jde dělat trojku, protože to je týpek, který jsem se několik let přál do United jako náhradního golmana, protože za mě Tom mít je skvělej. Ale když jde dělat trojku, tak je to prakticky jako úplně jedno, kdo tam bude. Tam to podstatný jako není, ale ale příchody velmi pozitivní a odchody odchody za mě mělo jich být asi víc. Hodně víc. Ale, ale to, že odešel Dánia James, tak za tu cenu, tak je nádhera. Navíc díky jeho odchodu mohl dostat Ronaldo sedmičku. To je a, to nejpodstatnější asi. No jako jo, kámo, nemůže mít Ronaldo jiný číslo než sedmičku. A, ale už tam mělo být víc hráčů, měl jít Mata, měl jít Lingard, by the way, Lingard včera hetrik, viděl jsi, jako sice jeden gol mu neuznali a to brutální <laughs> přehození. No, Takže... ale počí komu? Kámo, to je jedno, kolik dal golu Kane, jeden z penalty <laughs> <západu. laughs> okay. to. Lingard 2. Okay. Takže Lingard, Lingard, uh, Kane. Mm, ale, ale určitě měl Jesse odejít, prostě tam on by se dobře dokázal speněžit. Buď on nebo Fandebek, jeden z nich měl určitě jít. Tam jakože zůstali oba, je podle mě smysl. Alebo Marcial. No, ten taky, no, klidně mohl jako jít. Teď těch hráčů, hele, jste tam dali speněžit, klidně se tam prostě dalo udělat dalších 70 milionů. Phil Jones. No dobře, tak to jako prostě nikdy neodejde, že jo. To prostě tak jako je. Už má doufám poslední rok, ne? O, oh, ne, on popísal nový čtvoročný kontrakt. Jako kdy? No, V 2019. Ty kokos, takže on má třeba do 23? No 23 určitě, alebo 4 by som se až bál dokonce. To <laughs> je král, ty vole. Je, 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 Ježíš. Ne, 23. Kou... Ale má tam ještě opciu je, na další ale... rok. Tak to obci snad... tak tu obci, ale musí aktivovat klub, ne? To nemůže snad on <laughs> Nevím, jak tam super pravidla. By si aktivoval obci. Nevím, jak je tam jsou pravidla. Tak většinou to je na klub, o, ještě, to je na klube, nie? No jasný, anebo na, na počet zápasů, že třeba musí odehrát. No, alebo nějaký zápasy, toho. alebo něče. Ty kokos, že by si Jones ještě aktivoval obci, jo? No. <laughs> Ale jako příchody jsou za mě famozní úplně. Co mi chybí střední záležník nebo ten defenzivní? Ten mi tam fakt chybí. A hlavně, keď si vezme, že Kamavinga šel za 30 do Realu v poslední den, Chelsea zobrala Saula poslední den, takže nebylo jo. to asi až také nereálné do toho nějak vkročit. Souhlasím, no. Souhlasím tam <coughs> jako Saul zrovna by náš problém vůbec nevyřešil, to bych vůbec nechtěl. Ale toho Kamavingu to je trošku jiný příběh, no. Hmm. To je škoda za mě. To je za mě jako škoda. Já si toho seeto nejakej... vím představit do dvoučlenné zálohy. já taky do dvoučlený ale ne jako šestku vedle Pogby. Ne. Mm, na, nefilu to úplně. Myslím si, že Saul Já se že... přestavit no co? Myslím si, že Saul ukázal, že, mm, že být zodpovědný, víme, že hrál prostě má. Na no to určitě, na to určitě. Zálohu, hral beka, hral ho, hoci koho, v podstatě, takže toto by sebe mohol mať, takže Neviem, či by to fungovalo, ale za mě by to stálo asi za to. Na osťovanie. Já osobně osobně bych do toho nešel. Na ne, já bych osobně do toho nešel, za mě zby zbytečný, máš tam, máš tam prostě pokbu a nepotřebuješ tam, ale ty jsi retard, prostě že nej, tam ne, prostě tam nepotřebuješ za mě nikoho dalšího, kam jsem potřeboval, tak byl ten post vedle něj a to bylo na toho defenzivního vyloženě a Kamavinga by se mi líbil, nebo nějaký jiný defenzivní, to jako určitě no. Uh. Ale ale jinak, jinak, jako vysoce pozitivní, prostě dotáhnout Ronalda za 15 a prodat Jamese za 30, velký majsterskýk. To ano. Dotáhnout Varana za 40, to je brutalita. Sancho, ten stál sice raketu, 85 je fakt hodně, hodně. Na druhou stranu je to hráč, který ho United vyloženě potřebovali a je to velká investice do budoucna na, na několik dalších let. Takže není to žádný jako úplně banger, ale je to hráč, který prostě za sice za velkou cenu, ale odpo, prostě za odpovídající cenu takhle. No a no, to, ale za, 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 mě, za, mě, jako velká spokojenost. Tam jední, co tak střední záložník mi tam chybí a to hodně chybí. dva prodeje navíc. A dva prodeje navíc, no. To, tom se to jako, to že to to. tu, mě já nemám čo povedať, jestli viacej. Chýbají no. odchody. A číslo? a chýba stredný záložník. 7,5 z 10. 7,5, jo. OK, 8. No. Koroncek, no, uro, Roncek mě... urobí neváme. veľa, ale ty odchody kámo je hrozně málo. Perejru ani nepredali ještě. Jako, chýba, takže no. hmm. šestka je... Už teda, takže například vieme teraz pri Chelsea, že te, po teraz po prestupáku majú všetky posty vyriešené. Áno, možno po sezóne povieme, áno, tak potrebujú stopera, áno, potrebujú pravého wingbacka, niekoho. Hmm. Ale United už hmm. teraz, p, deň po prestupáku vieš, že ďalší rok prostě, už teraz kurva nutne potrebujeme šestku. Už teraz ju potrebujeme. Hmm. A to klidně môže sa nastať prípad, akože odíde ešte Pogba, budeme potřebovat už dvoch záložníkov, možno troch kokos, lebo odíde ešte de možno bude chcieť odísť Lindelov, ktorý nehráva, už bude treba stopéra. Nevyriešili sme pravého beka, pretože Dalot je mladý, on bude chcieť hrávať, odíde, nebude káver za fan Bisaku a tých problémov sa môže nakopiť akože fakt veľmi veľa. A už teraz hmm. vieme, že jeden hráč prostě chýba. A verky tomu, že proste príde január, alebo bude marec, alebo niečo a my fakt budeme už vedieť približne, že na aké posty by sa mal United zamerať, s tým, že možno nebudeme vedieť ještě nějaké případné odchody, ale už budeme vědět, no, že potrebujú toho a toho a toho. A to isté bude aj Chelsea, že oni budú někoho potrebovať. Ale pri United uh -huh. už teraz vieme, šestka je prostě must have, to muselo byť. A nie je. To souhlasím, ale... <coughs> Ako Ronaldo uh -huh. to trošku zdvihol, ale keby neprišiel Ronaldo, tak vyriešili jsme dva posty, wow, ale z troch. To je 66%. Plus jsme nepredali hráčů, kterých jsme predať mali. Ronaldo je jako krásný bonus. OK, OK, OK. Souhlasím so, s tou osmičkou. Ono ono tam hodně hraje to, že jako Ronaldo za 15 a Varane za 40, máš za 55 prostě jednou z nejlepších stoperů, nejlepší útočníka, takže to je jako totální stýl, že to je prostě jo. šílený. A James prodat za 30 je brutální nádhera. To je jako... Takže, ale souhlasím, souhlasím s tím, odchodu mělo být víc, šestka chybí, OK, jo, osmička. Osmička, osmička je, je dobrá, osmička je dobrá. OK, o, tak jdem na kluky z Chelsea. Chelsea! Here we go. Tam není vedla, co hodnotit. Jo, tak přišel tam ten kluk, co se neprosadil v United. <laughs> Ale ne, ale ne. Tak Lukaku, že jo, to je prostě to hlavní, to, co Chelsea nejvíc potřebovala. Prostě jako za mě nejlepší možný přestup, který mohli udělat, protože koho jiného. My už jsme to řešili v podcastu o Chelsea, že to tady úplně nechci rozkecávat. Sice obrovská raketa, ale hráč, který ho potřebovali, zároveň je to i fotbalista, který Chelsea jako má rád. Za mě, za mě super, za mě super. Saul Taky to hodnotím extrémně pozitivně, především kvůli tomu, že není na přestup, ale je na hostování. Mm -hmm. S možnou obcí na přestup. Takže jenom v momentě, kdy se koupí. Mně se tohle hrozně líbí, když někoho takhle kvalitního dokáže sehnat na hostování s obcí na přestup, protože seš hrozně moc krytej a to je, mě, to je za mě skvělý. Co se týče odchodu, tak tejmy Ibrahim za 40, Zoma za 35, Tomory za 30, Zapakosta za 9. Moses za pět, pak nějaký tady hostování Bakajoko, Žiru ještě odešel, Emerson šel hostovat, Bačua šel hostovat. A to je z těch známých tak nějak, jo, ty vole Rahman Baba, ještě tady Dingwater, kokos. Ampadu. Kamo Ampadu byl takový talent, jak svině, a teď hostovat někam v Venezia, ty vole. Mě, mě, tak rozosměl, že Marko van Ginkel skončil v, jakože v Chelsea u definitivně. A jo. V 28. To to je škoda. Ten hmm, jsem čekal, že to ještě potáhne třeba dva roky. No ale, ale i ty odchody, kámo, <laughs> i na odchodech udělali 122 mega, to je prostě úplný skandál, to je úplně famozní, to je, to je prostě Chelsea no, jako odchody Chelsea to, to, to se mohli všichni učit. Mm -hmm. to je, a nákuplý. Ale i přestupy, kámo, i ty příchody, víš, přesně koho měli, tak, oni, tak toho no jasné, přivedli. no, No, jasné. Není co vytknout za mě. Ako není co vytknout, Kondeho nakonec nedotiahli, chceli, nedotiahli, true, true. nevyšlo. Hmm. Možno taky, že něco si povie, že škoda. Na druhou stranu se ten Šalobach výborně jakože vytiahol, stále tam mají Tiaga Kristencena, že asi by ta kvalita byla ještě někde inde. ale za znehodnotím to jako nějaký velký průser. Možno tu o dva měsíce budem hovorit jinak, o tři. Zraní se Silva, Kristensen stráti svoje zázračné nějaké toto čaro, Šalobach zjistíme, že mal tři dobré zápasy a fakt bude obraná průser to se klidně může stať, ale jinak dávám asi Chelsea 10 z 10 hmm, Ale já dávám já dávám 9,5 protože <coughs> ta Paříž za mě byla jako jinde Ok, to je, to vlastně, je mesi, pravda může, on, to oni to nem, nemůžem to dát na stejnou úroveň jako Chelsea je brutální přestupák a jednoznačně nejlepší z Anglie ale nemůžeme to podle mě dát na stejnou úroveň jako Paříž která dotáhla Messiho Ramose Donaruma a Vainandu za nula tak, tak, je... tak, dám 9 a podstáním za toho stopera. No, 9, 9, je, 9 je za mě úplně, že, že, to dává smysl. Že je to výborný a ten, tak za ty příchody bych 9 nedal, ale v kombinaci s těma odchodama, tak to je jako prostě brutalita, že jo. Takže za mě 9, možná i 9,5 jako za ty odchody by se úplně... Ten stoper je taky, no, no, rizikový, podle mě, no. To je, no, to je pravda, že ten stoper je tam takový, že... Ako, ně je to taky, že must have, jako je šestka pri United? Mm -hmm. To nie, ale že bodol by. S tím že ale mali daleko lepší tak... Chelsea odchody, daleko daleko lepší. No jasně, tak jako Chelsea odchody, to je jako to je nádhera. Já, já dávám asi 9,5 Chelsea za ty odchody ještě. OK, já 9. <coughs> Man City? Mhm. Mm Třeba taky jsem v mě už napsaný. Tiež nebude veľmi čo hodnotiť. Za, začne tej první. Jo, jo, už mi to načítáva. E, Prišiel Grilish za 117 miliónov. Mimochodom je to najdrahší prestup celého leta. Prišiel Kajky, ale on sa myslím pripojí až v januári. To je vlastne mladý borec z Fluminense, 18-ročný, krídelník. E, Přišel aj Scott Carson, legenda, zdarma ako trojka. No a oficiálne už teraz odišel Angelíňo, ale vieme, že už to bolo upečené ďaleko skôr odišiel Jack Harrison a Lukáš Mecha za 8, Jack Harrison za 12, odišiel samozrejme Aguero zdarma, Eric Garcia zdarma a potom tam jsou nějaké ďalšie hostovačky hráčov, neviem či niečo nič, nevím. také asi zaujímavé Filip Stevanovič, možno niekto, pamätáte si keď prestupoval, tak bylo velké halo, teraz má stále iba 18 rokov velký talent, išiel hrát do Herenvenu, Uh, takže holandská liga tam asi svůj talent dokáže rozvíjať poriadně, to je také to asi nejzajímavější z těch z hráčů, aspoň co já ja mám a to je asi všetko uh, velmi nemáme čo hodnotit no, pri, pri Manchester City útočník nepřišel útočník no, nepřišel nepřišel Kane, nepřišel Ronaldo uh, to může být velký prúser. Uh, teraz se celkom že tam chytá uh, Ferran Torres uvidíme, jak dlouho mu to vydrží tam čím mu to tam vydrží, <coughs> no a že Grealish vraveli jsme, jakože výborný hráč, fantastický, cenovka určitě prestrelená, potom se ukázalo, že tam byla ale opcia, ale je to jedno, cenovka prestrelená a hráč, kterého fakt... Že Jack Grealish tam měl opciu. No co? Na co? Na ten prestup, že proto ta cena byla taká vysoká. Jakou opci? No 117 milionů. Jo, takhle, že jo, no, už to chápu, takže výkupní klauzule jako. No, no. no jo, a no, jo. no a to vlastně všetko, že když jsme se nějak zhodli, my, nevím, teda s chlapcami jsme se zhodli s so City, alebo ne, a my, myslím, že minimálně s Danom, který těž tvrdil, že Grilliš jakože nebol taký, že potrebný až tak, že je výborný, ale jakože vysloveně si ho nepotrebovalo. Potrebovali no. útočníka. Keby koupili útočníka, možno levého beka a potom griliša a povím si OK. No oni koupili iba toho griliša. Ten taky nebyl, no. Tolik potřebný. No. A ta cena je šílená. A cena je brutálně šílená. No co jsem koukal na ty zápasy, nehraje jakože špatně. Je, je, prostě to víme, že je dobrý fotbal. No ale tak to nemusíme ale, rozoberať. Ale jakoby, že by nějak extra tam úplně exceloval. Samozřejmě vím pár zápasů zatím. Jo, no a to ještě nemůžeme hodnotit. To by jsme no, na to, to, to Sancho povedali, že je to zlý prestup. No, tak Sancho zatím jako hraje hrozně, že jo, no, ale chápeme. No, jo, jo, je to tak, no. Uh, to nevím. Nevím, Odchody taky nic, odchody taky jako nic. Mendy neodešel, ne, to z... je za mě ne, Mendy neodešel. Tam není nic moc hodnotit, no, a nevím za mě ty, nevím, kolik dáváš ty budu. Já nevím, právě, nevím, co mám hodnotit. Jako, že když je výborný futbalista. Z... Ale přestřelená cena úplně. Ale je výborný. Jako je to hráč, který... Je, no je výborný, ale je přestřelená cena. Ka... cena. Nebože stále stejně, jako, nebo dokonce více jak Lukaku, ty vole. To je prostě úplně bláznivý. A navíc to bylo na post, který nepotřebovali. <laughs> A nepřivedli útočníka, který ho nutně potřebovali. To je to, to, je to, to nejpodstatnější asi. Nevím, jako za mě... Nevím, jako nemůžou mít víc jak Bayern, takže 5 za mě. Chceme se 4 iba. ten útečník je právě mě velký průser. Jako to jo, no. Čtyři. Nevím, 4, čtyři, 5, čtyři. Dáv já dávám asi... Asi taky dávám 4, asi jo. Takže 4, jo? Mhm. Mm ok. Liverpool? Jo, už jich mám načítaných. Tu těžně je velmi co hodnotit. <laughs> Kluci z Liverpoolu. Jsme dlouho neměli nějaký los podcastu z Liverpoolu. Ty vole. Bude, ale pro Bayern. Ten nebyl dlhší. Jdeš? Přišel Konate za 40, prestup oznámený velmi skoro. A tecit. No a odišel Harry Wilson konečně, 14 milionů. Avony, 6,5 do Berlínu, Shakiri za 6, Gruič opäť na hostovačku a potom, ako sme rozprávali, uh, Rhys Williams, ktorý z mohli vidět minulého roku, hostuje. Ben Woodburn zase hostuje. Ben Davis, ktorý prišiel v januári a nemohli ste ho ani vidieť, tiež hostuje. A to je vlastne všetko. Nikto jiný neprišiel. Konaté, rozoberali sme ten prestup s Braňom a Marťasom. Brian otvrdil, že mal by mít to zdravění jako vyřešené operáciou. To si tak pamatám, že to vrável, že mal to vyřešit operácia. A je to pravda, tak fajn, výborný nákup. A nie, ne, tak podle mě to může být dost veľký prúser. Ale na post, ktorý potrebovali. No a nepřišel hrač do ofenzívy. <coughs> Toto Ani je... do zálohy, jako náhrada za Wijnaldum a nikdo nepřišel, že jo? Mm -hmm. Možno do ofenzí rátají s tím Eliotom, Ne, možno, ale určitě ano. Uh -huh. Který vlastně má už tři zápasy odhrané v Premier League. Vlastně v každém jednom nastupil. Má už tam nějakých 187 minut. A čo chcem ještě povedat, že hrál na, na pozici záložníka. by on byl tom náhradou za Vinalduma. Je to Protože v zápase proti Chelsea nastupil vlastně Fabinho Henderson Elliot. Uh -huh. Je to možný, že... ale že tým pádom, jako no, ale tým stále mi tam chýba nějaký hráč do ofenzívy, pretože opäť to bude na trojici Mane, Firmino, Salah a Žota. Mm -hmm. To je štverica. Povedal jsem trojica? Jo. Tak trojica plus jeden ten z lavičky. S tým, že vlastně... OK, môže tam ísť <laughs> <To> ešte... Zébal. <laughs> Prej nejsou čtyři, je to tři plus jedna. <laughs> no. A ako čo <laughs> tam, tam asi velmi s minami. Ten, ten podľa na Liverpool nemá asi... Chamberlain neodišiel, nevím prečo. Uh, Nemůžeme akože to tiež hodnotiť jako ideálne, podľa mňa málo. Ne, tak tam se va... nic se tam nestalo. jako no. Žádný odchody, minimální příchody, vlastně jenom jeden. No. A ještě ty odchody... Je ako Elio tam môže považovat znamená. za ako taký, jakože príchod, jak viem, že ho nekupili, ale chápeš ma. Jako chápu, co tím chceš říct, ale furt to není příchod. Nejprve Origiho, například. No, těch hráčů tam je dost, který to Origi, Chamberlain, co, co mohli, víc fotbalistů, který jako mohli odejít. no. Mm. Ta je to dvojice, hlavně tam bije tak do očí. Mm -hmm. mm. To jo, za mě asi podobný jako City. Za mě, mňa... no jo. Asi jo, tam prakticky mají, oba dva mají jednoho koupeného fotbalistu. Za mě Konateho Liverpool potřeboval mnohem víc to než určitě, City Gríliše. To určitě, takže to takže jsou body to určitě, pro Liverpool. To jsou body pro Liverpool navíc, nikdo další tam prakticky jako nebyl. A ale ale dobré Liverpooli predali. Jako čekali že... víc, cože? Čekali jsme si víc odchodů. Právě, čekali jsme, že, že víc prodají a už ty hráče, co prodají, tak trošku za víc, že třeba Shakiri za šest, jo, tak to je jako fakt jízda. A len, za, teraz, za, za, len teraz, jsem že Grujič jde na hostování, ale s povinnou obcí, už tam světí 9 milionů další rok. Okay, Takže no, vlastně tak no, je za 14, Grujič za 9, Avony za 6, šakiry za 6, Vinaldum zdarma, ale aspoň ta, tejto, tejto, štvorice Pekice se zbavili aspoň. To jsou hráči, kteří všetci mali odjít a všetci odišli. Ostal tam vlastně Origi, jo a možno ten Chamberlain. Otázka, Origil si možno chtěl nechat, keďže nikoho jiného nezohnali, že jakože hmm. zase nemôžu všetci odjít, to je zase další věc. To ne, ale ten Chamberlain určitě <coughs> měl jít. No. Chamberlain je za mě. Máš tam Milnera, je Hendersona, je to, či... Cartisa, Tiaga, Fabinho, ještě toho Eliota hrají v středě. Práve. Takže, takže ten Chamberlain stopro, no, o, o Origi se dá akceptovat, že zůstal. No a dal bych jim stejnou jako City. O, o, trošku možná lepší, ale známkově furt čtyřka. Mm -hmm. Taká pohlednější čtyřka. 4 plus. A, tady, a na co je tam to plus? No to je taký bezvýznamný malý plus. No. no tak. Koho teďka? <laughs> Ostala nám legendárna dvojica. Uh, Tottenham Aston Villa? Mm -hmm. <laughs> Nebo Leicester myslíš? Leicester samozřejmě. Tak kdo vyhrál na poslední no. titul? Arsenal nebo Leicester? No, Pallister? City. <laughs> na poslední hraj City, vole. <laughs> Ale dobrý, takže Tottenham? Jo. Kluky ze Spursu. Jedeš? Jedu. Takže kdo přišel do Tottenhamu? O, Brian Gill, Emerson, Papesar. Co je vůbec za posten vole? Defenzivní záložník. Ale on už šel na hostěvačku do, no, do toho týmu. Ne? To je opět football mm -hmm. manager style. Hmm, piče, už nehrou toho manažera, tak spoustu hráčů. Spoustu tak hlavně, manžera, hlavně těch mladých, jo? No jasný, no. Uh, no a potom hlavně Christian Romero, že jo? to je, jako, to je největší, největší díl. Mm, určitě ano. A potom jako, co označuji za největší majstrštyk, tak je prodej Tobyho za 13 milionů kokos, euro. Kokos! <laughs> Kámo. to je totální jízda. Toby za 13 milionů. Uh, potom teda Aurierovi ukončili kontrakt, taky docela podstatný, že ho měl smluvu smlouvu ještě na rok. A velmi asi správný ťah. Určitě. Uh, no, la, lamely se vlastně taky zbavili. To byla vlastně, Hostuje. to byla vlastně výměna za toho uh, chy, Gila, yes, to yes, asi yes, sorry, nehost, nehostuje, no. nehostuje. to bylo ja. vlastně 25 plus, lamela. 25 plus lamela no. mm -hmm. taky odešel. Mousa Sisoko je tady. Sice za jenom 3,5 <coughs> milionu. Ale, si asi těž klub, správný odchod. Jo, určitě, jednoznačně. Hmm. No a Foyt za 15 za mě velmi, velmi dobrá cena. On, Ale za, za kvalitu... dobré. Že já jsem aj... Za mě taky... No, povídej. A keď si vezmeme, že prostě to tady má problémy na stopérovi. Já ja nevím, či tam byla nějaká výkupka, o tom se poprvé došpekulovalo, či alebo nie je výkupka uh, u toho Foyta. Ale že, hlavně, keď si vezmeme fakt, že mal to brutálné problémy na Stoperovi, a že jak tam ta výkupka fakt nakonec nebyla, že ho len ho pustili, tak je to škoda. Fak jako... tam měla být výkupka? No, lebo Fojt no. hostoval o ho minulý rok. Aha, aha, aha. aha. Hrál tam pravidelně, vyhrál Evropskou ligu a tak, že v tomto smere škoda, ale jak tam byla výkupka, jak tam hráč chcel ísť, čo asi chcel, tak OK, ale by som bychom že cena ještě je možná nízká. Ak to nebylo no, dané Hm. Hmm. No, to nevíme, no. Ale to by za to 13, neví. výborný. To by za 13 raketa. Uh, Romero, on tady má a ale tuším, že to obce je 40, nebo jo, tak. Jo, něčo také. Nebo 45. je výborný no, deal. Emerson, jo, Emerson za 25, za mě taky velmi dobrý deal. A ten Gil ze Sevy 25 plus Lamela, taky mladý kluk, šikovnej, zajímavý, uvidíme, co od něj můžeme očekávat ale taky za mě jako zajímavý díl. Jestli to bude dobrý přestup, to teprve uvidíme. No. Ale za mě jako ty příchody jako velmi rozumný. Potřebovali pravýho beka, přivedli Emersna, potřebovali pravý křídlo, přivedli Gila, potřebovali stopera, přivedli Romera. Za mě hráči na svých posty a velmi rozumný, inteligentní a pozitivní přestupový období ze strany Tottenhamu. Za mě. Měl odišel Kane, dost podstatné, Yes. A hlavně za mě obrovské plus právě za ty odchody. Serge Orie, Gazaniga, Lamela, hmm. Denny Rose, Joe Hart, Sisoko, Toby Alderweireld. Všetko, všetko hráči, ktorí mali odísť. Fakt, jo, všetko, všetko, hráči, ktorí mali odísť. Ktorí už na Spurs nemali. Možno by sme tých hráčov ešte našli aj viacej v tom týme, kteří ktorí nemajú na Spurs, ale tyto by boli asi první kterých bych jsem označil je na odchod. Jo, souhlas <coughs> taky, jsem no. na tom úplně stejně. Takže v tomto smere mm. velmi, velmi dobré, no. Otázka. No a body? Sedem. Mm. Samozřejmě třeba to služit to... možno aj z pohledu toho, že aké má to třeba ambicie idu jako na no, titul, idu mě... na titul, tak kvalita tam asi není na titul. Jo? No to ne, ale oni nemají ambice ani na titul. No, právě. jako za mě to bylo jako velmi pozitivní a jako neberu to tak, že by měli prostě nemají stejné ambice jako kluby, které jsme hodnotili doteď. No. No. A jo. v ten moment za mě to je jako osm určitě, protože za to oni prostě koupili přesně hráče tam, kam potřebovali. Všichni, co koupili, tak jsou mladí, Všechny, co koupili, tak jsou za velmi rozumnou cenu a prodali hráče, který nepotřebovali. Za mě to je možná i devítka. Jako. Až Ale tak. je to prostě... No tak takhle. Otázka, jestli se bavíme, že Tottenham tady jde bojovat o ligu mistrů, tak je to asi osm. Pokud se bavíme o tom, že prostě tady nebudou... No, nebudou... Nebo že prostě budou kádr do budoucna, tak i, i jako, jako 8,5, 9 asi ne, protože Chelsea měla lepší přestupák. Dám 8,5, protože za mě... Lepší jako United? Za mě, jako takhle, když se podíváme a srovnáme ty dva týmy, tak ne, ale když srovnáme to, že oba kluby United chtějí vyhrát titul a Tottenham podle mě bude bojovat o pátý místo, tak jako jo. Mm -hmm. Že všichni ty hráči jsou mladí a jsou přesně na posty, které oni potřebovali. A, a fakt za super ceny všichni. Takže, takže asi tak. Já dávám, dávám 8,5. Je to, je to mezi United a Chelsea. Že o trošku lepší jak United, o trošku horší jak Chelsea. OK. Protože víš, že já k tomu beru jednak ty příchody, ale i ty odchody, že oni prostě fakt prodali všechno nebo se zbavili hráčů, kteří potřebovali. No. Mm, to je fakt. A to třeba United neměli, takže, takže tak. No. Presvedčil si mě na 8,5. Hmm. Yupi. Jdeme tu Asunville. Dám, dám, dám. Okay. Aston Villa. Buendia, tak. Tenings Leon Bailey. <coughs> no takže. Aston Villa v tomto přestupáku... Nechce mi to načítať Hoši. nechce mi to načítat, Nechce ti to načítať. Ale ne, to já to vysielám aj stream, takže trošku internety mm -hmm. hapruju. Aston Villa v tomto prestupáku Emiliano Buendia 38 Leon Bailey 32 Danny Ings 29 Ashley Young přišel zdarma no a na hostovačku prišiel Axel Tuanzebe ktorý tam už kedy si hostoval no a čo týka odchodov Jack Grealish a potom borci jako Ali Samata Bjorn Engels Tom Heaton nějaké hostovačky Wesley to je ten drahý útočník ten sa ide po zranení do Brugy Connor Huryhane, taky známější ještě jméno a to je asi hey, asi Connor už Hurrihan. tak to je známé jméno no a to je asi všetko no Buendia výborná nárada za Griliša? jo kámo Buendia je skvělý a Dan Inks taky velká posila pro ně ale co povíš na tu cenu že stojí 30 no, milionů s ročným kontraktom 29 ročný hmm. borec který je náchylný jako, na zranění, a respektive bol ťažko zraněný. No to je jako úplně šílený, že jo, ale... <laughs> ale on, má, on je za ruka CGM nás No jako ta, ta cena je prostě šílená, ale on by podle mě po sezóně nešel do Villa. No to asi ně. Právě, on by byl zadarmo a šel by podle mě do nějakého top klubu. Jo, do United. No to nevím, co by tam dělal, ale... Jsem <laughs> pojel iba tak. Ale, ale šel by podle mě. Jako já si ho dovedu představit ty vole v tom Liverpoolu třeba mega. To by byl pro ně skvělý hráč, že by tam mohl jít zadarmo. Tak dvakrát do té jisté nestoupíš. No. Otázka je, jestli nemáš tentokrát lepší vybavení. To je pravda. Hmm? Máš je gumáky. Je to tak. No tedy němalo, tady, no. tady to dopadlo na prdel. No. Jsi se utopil ne, reálně v té rěke. Chudák. Chudák. Ale jakože, vy, jakože já, osobně očekával viacej na tom trhu uh, zo strany Aston z Ještě jedného hráča jsem minimálně očekával. Fakt? No, jasné. Máš o nich až takovýhle mínění? Tak získali velké prachy za odchody. Mm -hmm. Přišel Buendia, skvělý. Přišel Bailey, minulý rok celkom ok, předtím rok nie až tak ok, předtím roky velmi dobré. Čiže... Zaujímavý náhyb, já nevím, co si od něho slibovat. Jakože nahajpovaný je riadne, ale treba trošku pozitivně. Určitě pozitivní, jako za mě. Minulou sezonu měl výbornou. <waves> Danny Ings je prostě Danny <.gers> pro Ings, <Earlier nat> <Baguja>? to je najlepší strelec Premier League, Zapíšte si tyto slova Pre ďalší ročník. Hovorím to kvůli tomu, že jsme sa stavili a moc lepších měn mi tam neostalo, takže Danny <conova> Ings. Uh, pozri si obrázek na fotbal netradične, viděl jsi ho? Já jsem to viděl, jak tam odtla a odtlača no. A ty jsi tam dával i Inkse, to jsem si nevšiml. Ne, já jsem dal Inkse do komentu. To bude... To, jo, aha. Mám tam 51 lajkov, takže tým Danny Inks, jedeme, hoši. Musím vyhrát 10 no, stávok 50 v jednej. 1 lajkov. No a... No. Ashley Young, to je taký... Nějaký cover na tu pravou a levou obranu by se za mě asi Aston Villa hodil. A já jsem fakt očekával jedného hráča. Určitě ano. Mm. Jako je to možný? No? Odišlo i Barkley. Například. Já ja vím, že teda zastanovila EG ide takým štýlom, že dáváme šancu mladým hráčům. Nevím, či si zaregistroval, ale minule se v týme objavil, ak se teda ročný alebo nebo šestnáctroční borec. Myslím, že to bylo uh -huh. v posledním zápase, čiže Aston Villa se snaží dávat na tu akadémiu. Uh, Myslím, že to je... De hmm, kde ho nájdeme? Je když Cameron Archer 20 ročný borec. Uh, tento borec. kárny Chukwu Emeka. A to je možná právě ta náhrada za toho barkliho 17 ročný borec v základe. OK,, okay. Tak, tak mo možno to budu riešiť takto, že nechceli míňat další peniaze, ale... A je to sympatická cesta za mě, tak Aston Vlata je nejde na titul, že jo, takže... No a čo má ma... ja, my... rozosmialo? tak podle Transfermarktu uh, bol v prvním zápase, zápase proti Brentfordu Ashley Young v středě zálohy. Cože... Tak ale to se mi nechce veriť. To mě taky no. Pustíme vůzkort. Ale jak byl proti Brentfordu? A to je možný, jestli nehráli na tři, na tři stopery, víš, tak jako Wingback, jako že znal se Píčově na stejně. No, dost velká. Ale že jako ty Wingbacky jsou počítaný jako záložníci někdy, víš? Myslíš? No, jako tak v nějakých takových těch debilních, ty vole, novinářských. Takhle, lebo oni tam mají normálně dvoukrájných backovy, tam prostě Matty Cash a uh, Matt Target. tak nevím, tak hrál levýho záložníka. 4-4-2. Na to tam je Buendia El Gazi na krídla. Vidíme, hmm. že Buendia hral desiatku? Ešli je posadí. Tak Ešli posadil aj Dimariu, tak prečo by neposadil nějakého Buendia? A to jsou fakty. Hmm. Je to tak. Tam sa hlavne za chvíli vybije baterka, takže nemáme už moc času. A... Fakt hral v strede. Ešli To je šílený. <laughs> Takhle tak Ashley tak Young definitivně už prešel všetkými postami. Hral wingbacka, hrál hral krídla, hrál v útoku za United, hrál levého no. beka, pravého beka. Už chybá iba stopera, defenzivní záložník. No, kámo, kdyby zahrál Ashley Young stopera, tak to by byla velká paráda. A teoreticky v té tříčlení obraně nehrál tam nikdy za Inter. <laughs> nie, snad. Ne, snad. Třeba to přijde. Urobíme to fanouši komarzenalu, ja. alebo ne? Ještě chceš dávat Arsenal, jo? Nevím si, čím to urobíme, že to budeme fakt tak, alebo... <laughs> <laughs> Lebo si chcel dávat Arsenal, já jsem nás čelil Aston Villa, víš? Uh, a jako, na co se mě ptáš teďka? No, že či jich rozoberieme, alebo ne? Když už jsme začali to Aston Villa, že čím to fakt urobíme, že top 6 bude bez Arsenaalu. <laughs> <laughs> tak je tam dáme ještě. Dáme tam jeden tým mimo top six, když kdy jsme tam dali i Paříš, která není v top ligách. <laughs> ok keď po správnosti by se mali jít na Lester. Jako měli no. Lester jsme vynechali. A Takže tak... oni tam v lesu se nic nedělo. Asi premiérovo si děláme jako že tým, který zastupuje reálně. <laughs> tak jako máme po každý nějaký premiéry. Tentokrát jsou dvě. Začali jsme rozbírat ligu, která je mimo top 5 světových lig a tým, který je nejenom mimo top 6, ale i mimo 19. top 19. Top 19 top 19, velká paráda. No každopádně, Arsenal, přestože je poslední bez střeleného gólu a žádného bodu. Investoval nejvíc. investoval nejvíc, krásných 165 milionů euro. Ben White 58, Odegaard 35, Ramsdale 28, velká paráda. Tomiasu 18, Lokonga 17, Tavareš 8. Ale co velmi cením, tak je prodej Joe'a Viloka za 30 milionů. Pán, dámy a pánové, tomu se říká takzvaná paráda. Je tak, Joe Villock, tak Joe Vilok tak kariéru, jako za mě osobně, kečil Dan James hmm. za 30, tak Joe Vilok za 30 je úplně v Chile. Willock um... to v tom, v jako, vím, je to půl rok, hmm. ale kámo, on tam dal 7 gólů. Alebo 8. Jako 22 roční borec na záložníka. Já vím, ale 30 milionů. Za to, že jsem... Oh. Hele, uvidíme. Já, já, si myslím, že na to totiž nenaváže, proto víš. <laughs> je to možné, je to možné. Ale 30 je za mě skvělá cena. Za 30 je skvělá cena. Na druhou stranu, když se podíváme na těch ostatních hráčů, kteří tam běhají v zálohe Arsenal, tak jdou dost hlasit od fanoušiků že či by výlog měl právě nejlepším. <laughs> víš, Hmm, to asi, no, to je otáznik, no. Ale v čom jsou hrál, tak... výkony z posledného pol roka horšie u Viloka ako partia? Good question. to, je ten point, ktorý jsem chcel povedať. Tím nevrávím, že party sa možno nechytí, možno vyhorí aj vilok, ale len taká otázka na zvážení, Jo? Takže pre mě to dostojí. Prej, <laughs> jo. No, no. Taká otázka na zvážení, jo. jo. <laughs> Jo. jo. Jo, No a co ten kluk, který stál více k Varan s Ronaldem dohromady? Je, pojďme ne, vážně, ne, ne, pojďme tak vážně, pojďme vážně. No. Je to angličan. Ne, ale jako Ben White je reálně dobrý, kámo. Já, on reálně je dobrý. Jenom já si myslím, že na něj padne ten Arsenal efekt. Protože já jsem rok zpátky říkal, že on by měl jít do nějakého velkého klubu. Ale on on, tam, on tam hrál protože... v trojici, Teda v dvojici a podle mě chtěli mm -hmm. oveľa více takovému tu fyzickému kontaktu. Jako Ben a White, Pablo Mari, jakože versus Luka, jako nehnělajte se na mě. Mm. To, jako byste bránili s dvoma Lindelofmi. To je i na ně hodně tvrdý, ale jsem, že nejsou největší tvrdáci, ale jako dva Lindelofy, <hým> no, to... No to no jako by no, no, no. Lindelof to je takovej jako že podále jak by vyhrál vícejou prostu Viděl jsem Bena Whitea proti Brentfordu, to byl vlastně zápas, který jsem mal volno v práci, mohl jsem to sledovat tak podrobně. Uh -huh. A že by mi on připadal nějaký silný v soubojach a to nehrál proti Lukakuovi, uh -huh. tak nie. Z loptou no, jako famózní. Uh -huh. vyváže loptu brutálně, to je prostě vlastně Meguiar, loptou na kopačky při vyvážení. Kopačka technika, ano. Uh -huh. Ale v těch soubojoch, dvojčlenej stoperské, jakože dvojici, dvojčlené obraně, no. Dvojčlené, stoperské, dvojici, no. velká paráda. paráda. Mm. Nevím, no, Odegard no. Odegaard výborný. Ne, Odegaard je střela, jako ty vařat, 35, to je skvělá cena za Odegarda. Ano, ale, ale čo bych se chtěl povedať, že víme, že teraz prostě Arsenal je v takovom dost jakože rozkladě, a či aj ten no. odegard. lebo za mě Odegaard není jakože vysloveně rozdílový hráč ako co ti dá, prihrávku dá, ale je no. taky, že rozdielový, tak jako za mě je. Vážně? Tak ne. Ja já se bojím, Odegard, já sa právě bojím, že by Odegaard on nebyl ten, který do toho, že reálně no, to, nedoká... to nedokáže, že reálně nedokáže ťáhat ten klub. Tak to, to myslím. myslí. Hmm. Že prostě OK, jako přišel možná... Bruno do United, ti hráči okolo něho byli podstatně lepší jako hráči Varznalé a on robil ten efekt, lebo dával góly, dával asistencie, bla bla bla. Hmm. Ale urobiť toto niečo Odegaard s takýmto priemerným no to... ústvom, nehovoriac o tom, že Odegaard nie je Bruno? No, to je jako to asi nejdůležitější, že Odegaard není Bruno, a že on určitě tam nebude sypat tolik gólů. No, no, no jasné, a ale, spoluhráči ale, ale, okolo? Myslím, že, ale, no ale bude, bude, přínosem, bude upgrade. No já se len bojím, že by právě nezapadl Odegaard do toho, do toho priemeru. Že prostě, pověsi, si, ano, Odegaard je nejlepší hrát zálohy, ale pověsi, si, Kokos, ale hrál by reálně v nějakom inom top klube? Pověř si, o, tak možno o dva roky už pověř, ani ne. Chápeš ma? To je taká otázka, kterou si já ja kladiem. Že či reálně Odegaard nebude iba ten jednooký mezi slepými, ale konec koncov, aj tak to nebude nič úplně, že extra. Že bude nejlepší, ale... Tak, takový Andrea Ivančič? To kdo je? No, tomu se říkalo jedno oký mezi slepými v rakouský repre. Andrea Ivančič. No, to nevadí, je dál. Andrea Ivančič, střední záležník. To no, nevím. Ale on byl šikovný takový. Ale říkalo se mu jedno mezi slepými. No, to, to, toto to právě se jako, že u trošku bojím. Uvidíme, uvidíme. No, já, já mu jako docela věřím, ale furt je Arsenal a ten s těma hráčima dokáže udělat divy. Mm -hmm ale věřím jako Odegaardu, že, že, Nebo takhle za mě to je určitě dobrý přestup. To ano, to ano. Aaron Ramsdale, 28. To je podle mě úplně skandál. <laughs> Myslím, to se mu nerozumím. Ani já. 20 kam, no to je prostě úplně mimo. Jako... Ale to má být jakože jednotka, nebo co má být? Nevím, co tam má dělat. Jako on je dobrý gol, mám no, vůbec nejde, ale... Ale... A, a, má být ale, jednotka? No ale, No nevím. A co budou dělat s Lenem? Jako, že on tak špatný není, ne? No není. Nevím, nechápu to. A 30 mega je fakt ranec. Jako, nevím, nedává to vůbec žádný smysl. A kupat dvojku za 30 mega, když minulý rok prodali ty vole toho Martireze, ty vole. No. To mohli podpisat rovnou Romera zadarmo, podle mě. No jasně, bylo by to mnohem, mnohem lepší, dávalo by to mnohem větší smysl. Jako keď si jim látaju, jako na jednotku, tak to je něco jiného. Něco jiného, ale stále si potom pýtam, proč oni předali Lena. Souhlasím. Lebo jsou jim zbytočný takových takých dvoch A to isté vlastně platí aj pri United, to jsme vlastně nespomenuli. DH Anderson. Tam tiež jeden mohol ísť. To jsme nespomenuli. To souhlasím. No, a to je tiež podstatná vec. To jsme Jo, určitě ano. Takže zase nevím, no. Ramsdale 28, nechvajte se na mě. Keď má byť jednotka, OK, ale Leno asi malý s tým pádom. No spíš za mě neměl Ramsey vůbec přicházet, že jo? Ale přicházet. Úplně zbytečný. Hmm? Úplně zbytečně. No, no zbytečný. No. Ať A dále přišel Tomiasu? Z té Tomi Boloni, tak, nebo Tomiasu, tak na něho jdou hodně pozitivní reference. Ale je pravého beka. Takže... Aha. Takže teda nevím, či je to, uh, Když se podíváme na jeho fyzické parametry, čo je to zač, ale hrál je pravého beka. Okay. No ale má 188 cm, tak asi to bude skoro stopér, jako pravý Jo, jo skor je okay. Takže další do partie. Kolik tam mají těch stoperov teraz? Si piču ne, asi 12. <laughs> <laughs> no Ranec, kámo, ani nevím. Přišel Lešek Lokonga prostě z, z Belgická, to je na post osmičky. Ten se mi že... docela líbil, ale jsem ja ho viděl hrát, ten Lokonga vypadá zajímavě. No. Mm a Nuno Tavares na pozíciu ľavého běka. Bieka. miesto, <městu>, koho ani vlastne, lebo tam tých zmien bolo veľa. Z tých zaujímavých odišel Bejerín, David Louis, Willian, Rhys Nelson na hostovačku, Genduzi zase na hostovačku a Lucas Torreira tiež na hostovačku. Podáte tam ešte tých stop... Ešte ten, kámo, ten Saliba. Saliba, áno. Salibu pošleme na, na hostovačku, kúpime Tomiasu ho, kupíme Bena Vajta a stále to máme ještě. No, jdeme. Ben White, Gabriel Tomiasu, Holding, Pablo Mari, Kelium Chambers, to je 6. Šest. 6 topérov. To je v chile, hmm. ne? Co, myslíš, že ich budou mít víc, ty jo, ještě? No, ale jo, OK, tak 6. 6 no. je v pohodě asi, to, to jim stačí. Jo, to stačí. Na to, že hrají na 4 obráncov. To je velká paráda. Mm, no, jako, nevím, jak to tady úplně jako hodnotit, jakože... <tějí> prostě, když si to tak vemem, tak Ramsdale, to je podle mě hrozný. Tomiasu za mě ale dobrý nákup. Ten Potrebovali stopera. Viděl... jo, ten Lokongat sice jsem si ho viděl hrát jenom třikrát, ale fakt se mi líbil. Potřebovali zhradného záložníka? Od... Určitě za mě Odegaard taky skvělej, Ben White, <coughs> za mě jako dobrý přestup, ale za přestřelenou cenu. To ano, ale těž potřebovali i kvůli těch dvou stopérou. Yes, a potom Vilok za mě super odchod za 30 a zbavili se hráčů jako Willian, Genduzi, to jsou hostěvačky, Perrin, Luis. O, hostěvačka. No. Takže za mě jako jako není to tak úplně hrozný. Niž jako určitě tady byly kluby, které byly 100% horší. Za mě... Otázka, v jaké kvalitě přišli ti hráči. Ja som to, mi suho, Tavareša, Já jsem Tomi ho neviděl. Tavareša Lokongu, první zápas neví. iba. Uh, ďalej to tu je. Ben White, OK. kvalitní, víme o něm. Prestrelená cena. Aaron Ramsdale, prestelná cena. Nevíme, či má být jednotka, dvojka, čo to z něho bude, fakt nevím. Ak má být dvojka, nehnevajte hmm. se na mě cena prestrelená. Čiže já ja nevím ohnoky tu kvalitu, ale jakože přišli hráči, kteří ktorých prostě potřebovali, jakože nemohl jíst hmm. Arsenal s ľavým bekom kolašinačom, to, to je jako každému jasné. No a, no ja, jasne, a tak tam je hlavně Tyrny Já ja, Hlavně tam Tyrny, rovnako když odišel Willock, uh, musel přijít někdo jiný, přišel Lokonga, ok, otázka opět kvalita, ale je to mladý klub 21 rokov. Ako to budeme hodnotiť o půl roka, nevím, možno negativně, možno velmi pozitivně. No Právě, právě. Ale teďka, co můžeme jako hodnotit, co u spousty hráčů uvidíme, jak budou hrát, tak za mě já bych dal asi pět. Že není to vůbec jako žádná, není to žádná jako tragédie a není to žádný, není Ale... žádný zázrak, co se týče kvality. Já bych som len takovou poslednou myšlenku a už to můžeme ukončit, je to, že pozrite se, aké mena nakupil Arsenal. Už to tenhle nakupil, povím to, známejších hráčů. A ty nechcem povedať, že kupovať hráčov, ktorí nie sú známi, že je teraz nejako zlé alebo niečo. Ale celkovo na ty mena: Nuno Tavareš, Tomiasu, Lokonga, OK, Odegaard je trošku výjimka, ale že Arsenal sa už podle mě aj tými nákupmi zaradil do takého jakože, priemeru. Akože chápeš? Mm -hmm. Že prostě kým iné tým, kokos, uh, United si kupujú proste Ronalda, Varana a Sancha, Chelsea si kúpi Saula a Lukaku a City si kúpi oké, okay, iba Gríliša, ale vieme, že v akej finanční situaci je City, že vedia kúpiť ešte celý Kejna a vyslovene idú po tých najlepších skoro hráčoch, tých najlepších mustiev, alebo, nejlepších najlepších hráčov tých tímov druhého sledu, ako dajme tomu Hayden Sancho, že bol najlepší v tom Dortmunde, druhý najlepší v je druhého sledu, ale on tam patrí k té špičke. Tak oni kupují takýchto hráčov a Arsenal se už spolíha na to, že kúpi Mladých, talentovaných hráčů, z kterých se možno někdo chytí a já ja jsem fakt Tomi asi ho nepoznal. Taky ne, určitě ne. Ty, nerám, to může být generace, která se chytí, vypracuje a budeme ich hrát velmi vysoko, ale už hmm. celkově už toto se mi tak jakože prestává, páčí na tom Arzenále, že fakt idú štýlom, že možno viacej hráčov, zameněj penězí, neznámých, nevím, jakože za mě se fakt ten status velkého klubu stráca tak jako to je asi jasný všem, ne? No je, ale už je na prestupovém trhu prostě. Když si aspoň koupili Ezila, kámo. Hmm. No, tak to koupili před hodně velkou dobou, ale <laughs> No, ja, ale chápeš má, alebo Nikola sa PP za 8. děl. třeba v roce, nevím, 14. No, takovýho, 13. Ale toto o tom jde, že teda se pozřím na prestupa jako koza a musíš si reálně hledat, že aký, aký post hrá ten borec. Hmm. To je true. To je true. Neboli pravda. Neboli pravda. Dobra. Máme to. Tak jo. Napište nám do komentářů vaše hodnocení přestupu, Vždycky tam napište ten tým a za něj hodnocení, kolik bodů byste jim dali vy tomu týmu. A to je pro dnešek všechno. Tak díky, do toho koukal sem a mějte se přesně tak, jak